Dobré odpoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Vítám vás na dalším dílu našeho seriálu výukových videí, reportáží a webinářů, které věnujeme učitelům a asistentům pedagoga. Dneska tedy převážně asistentům pedagoga. Dneska s tématem role asistenta pedagoga při sociálním začleňování žáků s odlišným mateřským jazykem. Jak je obvyklé, nejsem na to téma tady sám a mám tady milé hosty. Do Kutné Hory na dálku zdravím paní ředitelku Andreu Melechovou-Rutovou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A tady ve studiu se mnou sedí kolegyně Michála Stojlova, která se zapojí více v druhé části webináře k tématu hodnotového vzdělávání. Dobrý den. Téma sociálního začleňování žáků s odlišným mateřským jazykem, konkrétně tedy převážně z Ukrajiny, jsme mapovali v Kutné Hoře. A to nejenom na základní škole Kamenná stezka, ale také v nízkoprahovém zařízení Centrum Maják při oblastní charitě Kutná Hora. Zajímalo nás fungování poradenského systému v rámci školy, dále, jak škola spolupracuje s dalšími organizacemi na sociálním začleňování. Při té příležitosti jsme se podívali do vyučování, konkrétně tedy do 6. třídy na hodinu občanské výchovy, kde nás zajímala především spolupráce mezi učitelem a asistentem pedagoga. Celkovou mozaiku doplňují rozhovory s ukrajinskou psycholožkou a ukrajinskou asistentkou, které hovořily o svojí roli ve škole. Na závěr jsme se pak vydali do Centra Maják, které v němž realizují ve spolupráci právě s organizací hodnotového vzdělávání projekt Naproti dětem z Ukrajiny. Tak to byla koncipovaná reportáž, která bude k dispozici na webu NPI a kterou si může kdokoliv zhlédnout i později. Takže i když jste nestihli se na ní podívat, tak v dnešním webináři si budeme pouštět několik ukázek. Budeme pracovat především s ukázkami z hodiny a z Centra Maják a využijeme tyto ukázky k tomu, abychom rozvinuli tady to samotné téma. Všechny webináře, které věnujeme asistentům pedagoga, tak jsme měli uvedené mottem, že z přítomnosti asistenta pedagoga ve třídě musí profitovat všichni žáci ve třídě. Takže to máme i v tom dnešním webináři jako motto. Říkal jsem, že to je další díl seriálu, to dnešní setkání, a část vás možná už viděla ty předchozí díly. Chtěl bych vás jenom upozornit na to, že je všechny najdete už pod jedním odkazem, který vidíte teď před sebou na stránkách NPI. A co nás ještě čeká po tomto webináři, který bude také k dispozici, plánujeme ještě v tomto školním roce prezenční kazuistický seminář, který budeme věnovat spolupráci učitele asistenta, ale samozřejmě i tématu sociálního začleňování. Seminář už je připravený, je možné se na něj přihlásit a odkaz najdete zase tady na tomto slajdu. Kromě tohoto kazuistického prezenčního semináře plánujeme také uskutečnit stáž mezi dvěma školami, a to proto, abychom vyzkoušeli, jak takové stáže nastavit a abychom si odpřipomínkovali také publikaci, metodiku pro vedení těchto stáží. Takže to je ještě něco, co nás čeká do konce školního roku a předpokládáme, že i na podzim budeme v tématu podpory asistentů pedagoga pokračovat. A tentokrát to se zaměříme na téma asistent pedagoga v mateřské škole, asistent pedagoga na střední škole a ve speciální škole. Na dalším slajdu teď vidíte témata, která jsme vytipovali pro celou tu oblast, která se týká asistentů pedagoga. Řadu z nich už jsme probrali na těch předchozích webinářích, které máte pod tím odkazem, o kterém jsem před chviličkou mluvil. A dnes se tedy zaměříme na téma sociálního začleňování. Já jenom pro krátké připomenutí jsem tady zopakoval
O jaké kategorie žáků se jedná, když mluvíme o žáky s potřebou podpory ve vzdělávání z důvodu odlišných kulturních a životních podmínek? A když se na ten slide podíváte, já ho nebudu číst, tak zjistíme, že se v mnoha ohledech týká i těch samotných ukrajinských žáků nebo i ostatních žáků s odlišným mateřským jazykem. To znamená, je to kategorie žáků z neúplných rodin, jejichž rodiče z nějakých časových důvodů nebo jiných objektivních důvodů se nemohou tolik věnovat dětem a jejich školní přípravě. Jsou to děti z rodin, ve kterých rodiče třeba nejeví takový zájem o vzdělávání dítěte, ať už protože mají životní priority, což je zjevné u kategorie dětí, které přišly z Ukrajiny a které jsou třeba v České republice pouze se svými maminkami. Na tom dalším slajdu jsou pak ty další kategorie. Berte to jenom tak, že to je pro připomenutí toho, jaké všechny žáky do téhleté skupiny žáků se sociálním znevýhodněním dáváme. Tak, co se týká takových základních pilířů podpory při sociálním začleňování žáků, tak literatura a zdroje, které budete mít uvedené i na konci této prezentace, hovoří o tom, že o takových třech pilířích podpory. Tím prvním pilířem je práce asistentů, v tomto případě tedy asistentů pedagoga ve školách, velmi často školních asistentů. Jak ukázala praxe školy v Karlových Varech, kde jsme byli minule, tak praxe školy v Kutné Hoře samotných ukrajinských asistentů, kteří velmi pomáhají žákům s jazykem, s překládáním, ale i s tím samotným začleňováním žáků do kolektivu. Druhým takovým pilířem jsou aktivity buď to speciálního pedagoga, nebo možná v tomto případě by to mohl být spíše sociální pedagog, kterého by ve školách využívali. A v neposlední řadě tím asi nejdůležitějším pilířem bývá činnost všech organizací a platform, které pomáhají škole při tom samotném sociálním začleňování. Máme tady na mysli především činnosti odpoledních klubů, které většinou spojují tu přípravu na školu, doučování s těmi volnočasovými aktivitami, které mohou mít různou podobu. No a vzájemné propojení těchto pilířů prostě napomáhá tomu efektivnímu sociálnímu začleňování. Já bych se teď zeptal paní ředitelky, jestli by k těmto třem pilířům nám nedala komentář v tom smyslu, co je stěžejní v její škole a jak tyto pilíře konkrétně vypadají v její škole. Mm-hmm. Tak, souhlasím s tím, že ukrajinské, zejména teda pokud se budeme bavit o žácích s odlišným mateřským jazykem, tak velký počin jsou ty finanční prostředky na ukrajinské asistentky pedagoga, protože vlastně do České republiky přišlo spoustu učitelek, takže já, když jsem vlastně scháněla přes prázdniny, protože to všechno bylo na poslední chvíli, když jsem scháněla ukrajinskou asistentku pedagoga, tak jsem věděla jsem, že mám na dvě prostředky, a přihlásili se mi čtyři a věděla jsem o dalších, ale už jsem prostě nechtěla s dalšími mluvit, protože už jsem měla vybráno. Takže vlastně problém není s tím sehnat ty ukrajinské asistentky, jsou na dosah. Máme ty naše ukrajinské asistentky, oni to jsou paní učitelky, kvalifikací na Ukrajině by vyučovali, tak jsou velmi podpůrné, podporující, jsou empatické, chápou, rozumí té situaci, podporují ty děti. Měli jsme období, kdy některé z těch dětí ztrácely motivaci a vzdávali to učení, tak jak se projevovali jako dobře, že prostě jako prosperovali celku dobře, snažili se, posouvali se, tak najednou začaly stagnovat, přestali mít zájem nebo neprojevovali zájem v hodinách, vlastně nepracovali, byli na mobilech, zneužívali vlastně povolení telefonů v hodinách k překladům. Takže jsme vlastně díky teda paní asistence svolali schůzky s rodiči,
A paní asistentka měla velmi jaksi emotivní projev, že teda vlastně jako situace je taková, že to není jako jednoduchý, že prostě ale nicméně jsme tady, že prostě jako nejsme někde na Ukrajině a že prostě je potřeba žít a prostě jako snažit se, aby prostě abychom žili co nejlíp, že to je prostě pro budoucno i té země, až se mi teda chce brečet, protože ty rodiny, nám vlastně došlo, že ty rodiny a i ty děti jsou v takovém divném, jsou v takovém divném váku, prostě vzduchu prázdnou, že vlastně vědí, že prostě se něco děje, že je to prostě špatně, teď nevědí, jak to bude nebo nebude do budoucna a že vlastně jako proč by se měli snažit, když prostě jako nic nemá cenu. No a přes ten zásah, přes tuhle tu intervenci paní asistentky, teda hlavně, přičítám to hlavně jí, přes tu její podporu jako vztahovou, citovou, se podařilo vlastně ty holky jako nastartovat, nakopnout. Viděla jsem, že jsou v záběrech i na těch z toho majáku, tak z toho mám vlastně jako velkou radost. A je to právě díky těm asistentkám, který vlastně ty děti podporují i takhle v podstatě jako citově, jo, nebo v té stránce prostě těch prostě citů, pocitů. To už považuji za velmi důležitý. Takže ukrajinské asistentky, vy tady máte speciálního pedagoga. My jsme měli to štěstí, že se nám tady objevila paní ukrajinská psycholožka. Takže ta přejímá ty aktivity a pracuje s dětmi. Od začátku s nimi vlastně pracovala nejdřív jako s třídními kolektivy. To znamená, že si brala vlastně, protože v každé třídě máme, téměř v každé třídě máme 4 děti, takže si brala prostě po skupinkách, pracovala s nimi, podporovala nějaké vztahy mezi nimi. Pak s nimi začala pracovat individuálně, protože ty děti se začaly různě projevovat, buď to prostě nějakým náročnějším chováním, anebo právě nějakým upadáním do nějakých prostě jako takových prostě podivných stavů. Hodně jedná s rodiči, zároveň podporuje i rodiče. No a teď se vlastně vyškolila v nějaké metodě Strong, neumím ji popsat, kdybyste po mně chtěli, co to znamená, nevím, ale zase je to nějaká podpora vlastně vztahů a je zaměřená teda na nějakou skupinovou práci, takže se bere prostě skupinky těch dětí a snaží se zase podporovat nějaké vztahy mezi nimi. Tak to je vlastně jako velmi důležitá jako součást toho, co my tady prostě máme, toho našeho poradenského pracoviště, který je zaměřený na ten velký počet našich ukrajinských žáků. A to považuji za velké plus. Zároveň nevím, jestli ještě nechci být úplně dlouhá, ale paní ukrajinská psycholožka k nám vlastně přišla díky aktivitám našeho týmu duševního zdraví. To je téma, ke kterému bych se ještě chtěla v průběhu na toho webináře dostat. No a ten třetí bod, to je to, co škola neumí úplně zajistit. A já vlastně, když mě pan Osmík oslovil, tak já jsem na to kývala právě jenom kvůli tomu, že jsme vstoupili do projektu díky iniciativě Cyril Mooney. Hodnotové vzdělání Cyril Mooney, za které je tady paní Stojlova, se kterou máme nějakou předchozí spolupráci, tak jenom díky vlastně tomu projektu, který za mě jako podporuje to sociální začleňování úplně nejvíc, a je to vlastně mimoškolní aktivita volnočasová, protože my nemáme absolutně šanci dosáhnout na ty děti, na to, co oni dělají prostě jako mimo školu. A zjistili jsme, že oni dost často jsou doma sami, protože rodiče pracují, musí vydělávat, nebo prostě ta maminka, nebo jsou jenom v kontaktu s těmi ukrajinskými spolužáky, anebo prostě jenom jako sami. Takže tohle to vlastně je něco, to je naše jako něco, co jako nemají úplně jako všude. To si myslím, že je velmi jako důležité ty děti vlastně i po té škole prostředkovat jim nějakou činnost, protože oni nedojdou a já neumím je navíst někam, kde by prostě mohli mít nějaké zážitky a ty rodiče mají prostě svých starostí dost. Takže to je to, co se děje u nás a to je, jak to je u nás. Děkuju moc. Já využiju hned té příležitosti a zeptám se paní Stojlové, jak jste na to přišli, že byste oslovili Kamennou stezku, jaké máte zkušenosti právě s touhletou prací a že byste mohla rovnou představit tu vaši organizaci. Tak my jsme měli jako to štěstí nebo tu výhodu pro to oslovení, že jsme vlastně se základní školou Kamenná stezka spolupracovali už dříve. Vlastně projekt Naproti, z kterého projekt Naproti dětem z Ukrajiny vyrůstá, tak vlastně byl zaměřený na to, jak zblížit právě vlastně spolu, nebo jak podpořit spolupráci různých profesí, které děti podporují. A když my jsme dříve působili zejména ve školách, a když jsme vlastně tak stopovali děti, které třeba trpí školním neúspěchem nebo právě zapadají do těch kategorií, o nich tady byla už řeč,
Tak nás vlastně cesta dovedla do nízkoprahových zařízení pro děti a mládež. A zjistili jsme, že to je vlastně prostor, který právě velmi dobře může navázat na tu podporu a může se s tou školní prací vlastně dobře doplňovat. Například v Kutné Hoře jsme tedy neobjevili nic nového, protože samozřejmě paní ředitelka byla už dávno s Petrem Seidlem, který vede právě klub Maják ve spojení, velmi čilé, živě a dlouhodobě komunikovali o jednotlivých dětech. Ale my jsme si přesto říkali, že vlastně je to dobré místo pro to hledat způsob, jak tuhle tu spolupráci systematizovat. Kutná Hora není jediným místem, kde působíme. V tuhle chvíli jsme vlastně asi na 8 různých místech a snažíme se vlastně právě té spolupráci najít vlastně nějaké zásady, které by mohly pomoci i v dalších místech. Takže my jsme měli na co navazovat. A myslím si, že důvodem, proč vlastně se to, řekla bych, v Kutné Hoře dobře daří, tak je právě jako velká otevřenost jak školy, tak toho nízkoprahu. Velká ochota vlastně hledat cesty i ke spolupráci profesí, které ne vždycky se potkávají. A myslím, že se ukazuje, že opravdu to propojení toho volného času s tím školním životem hrozně dobře funguje. A já bych, když vlastně mluvím o tom, co už jsme měli za sebou ještě předtím, než jsme se vlastně společně pustili do projektu Naproti dětem z Ukrajiny, tak my jsme vlastně společně s Kamennou stezkou realizovali také projekt Mr. Teacher, podpořený Edu změnou. A tam vlastně zase, když vidím v tom třetím bodě vlastně to doučování, což má trošičku jiný charakter než úplně tak ty klasické volnočasové aktivity, tak jsme vlastně zase se snažili společně s gymnáziem, nebo nejenom s gymnáziem, se středními školami v Kutné Hoře vlastně propojit ty středoškoláky a gymnazisty s dětmi ze základní školy a umožnit vlastně doučování, které bude mít pro ty děti také vlastně trošku jiný charakter, než když se zase setkávají vlastně s těmi dospělými lidmi, učiteli nebo asistenty pedagoga. A myslím, že v tomhle směru ta spolupráce byla taky velmi úspěšná. Já jsem zase měla radost, když jsem zrovna i v ukázce vlastně těch šestáků poznala některé děti, které nám 2 roky procházely právě tímto projektem. A myslím, že co se ukázalo, co bylo velmi důležité, na to už možná tolik prostor nebude, přesně bych řekla, že ten projekt velmi dobře ilustruje, jak je to jako oboustranně výhodné, jak vlastně z něj benefitovali výborně i ty středoškoláci, co máme ze těch zpětných vazeb, tak myslím, že jako velmi podstatné, že to vlastně celkově vůbec posouvá takový ten puls v té komunitě. Já moc děkuju. Vy jste to všechno řekli za mě, ale já jenom podtrhnu to, co jste řekli. To znamená, já jsem tam dal pilíře, ale vy jste zdůraznili tu propojenost těch pilířů. A z té zkušenosti, kterou jsem měl z té návštěvy v Kutné Hoře, jsem nabyl přesvědčení, že to propojení opravdu funguje. Protože to není jenom o tom, že něco dělají ve škole a něco dělají v tom majáku, ale že vzájemně o sobě ví, co dělají. A jednak jsou propojení nejenom těmi dětmi, ale i těmi dospělými, protože ta ukrajinská asistentka, ukrajinská psycholožka podporuje ty děti ve škole nějak specifickým způsobem, ale pak přichází i do té volnočasové aktivity a je zajímavé vidět, jak se proměňuje role těch dospělých ve smyslu jejich chování, jejich oděvu. A bylo to krásně vidět i na těch dětech, protože kdo se podívá na tu reportáž, tak některé ty děti tam jako jsou vidět víc a jsou přesně vidět, jak fungují nebo jak vypadají v tom školním prostředí, kde jsou takové ukázněné opravdu děti. Jo? A pak najednou v tom nízkoprahovém zařízení najednou vidíte, že je v nich taky jako ještě něco jiného. Jo? Takže to bych rád podtrhl, že to není jenom o tom, že spolu komunikuje paní ředitelka vedoucí Nízkoprahu, ale že jsou opravdu personálně propojení, tematicky propojení, obsahově propojení, že prostě ty jednotlivý pilíři ví o sobě, co vzájemně dělají. Tak to bych chtěl podtrhnout. Teď se tedy pustíme do té části druhé, kde se podíváme tedy do té 6. třídy, do hodiny občanské výchovy, kam nás pozvala paní učitelka s paní asistentkou.
Uvidíme tam několik ukázek, uvidíme tam úvod hodiny, uvidíme tam rozdělování dětí do skupin, uvidíme tam práci ve skupinách, prezentaci skupinové práce a i pak nějaké závěrečné hodnocení. Já vám přeji krásný den a na začátek si uděláme náš kruk na koberci, takže vás poprosím, abyste si sedli do kroužku. A první naše aktivitka, aby jsme se trošku rozpohybovali a budeme vnímat jeden druhého. Takže se postavíme do kruhu. Já najednou řeknu stop. Zastavíte, zavřete oči a pak uvidíte, co bude následovat. A podle toho se už budete řídit. Hlavně vnímejte spolužáky, které máme kolem sebe. Takže začneme a pohybujeme se v kruhu. Stop, zavři oči. Kde je Jarek? Tak, podívej se, trefil jsi to dobře, podívej se. No, takže jsme to dali dohromady. Podrobně komentář k těm hodinám najdete v rozhovoru s paní učitelkou. My teď tady paní učitelku nemáme, takže jakoby z pohledu zvnějšku se pokusíme komentovat to, co jsme viděli. Paní učitelka vyjmenovala mnoho způsobů těch úvodů hodiny a úvodních kruhů. Co byste, paní ředitelko, zdůraznila právě jako důležitý pro začátek hodiny a pro vůbec uvedení tématu a jak by to mělo vypadat právě s ohledem na začleňování dětí s odlišným mateřským jazykem? Paní učitelka vlastně mluvila, paní učitelka jenom shodou okolností teda je nemocná. Velmi zdravím, děkuji jí znovu, že podstoupila tady to natáčení a že se nechala natočit. Tak ona mluvila o tom, že má velmi dobrou zkušenost s takovými aktivitkami na začátku hodiny, že to vlastně ty děti jako rozproudí, namotivuje, nabudí. Je to taková motivační prostě záležitost. A zároveň mluvila o tom, což je pravda, že ti žáci s odlišným mateřským jazykem většinou chodí v průběhu roku, což teda zesílilo s přílivem uprchlíků z Ukrajiny. Takže ona vlastně těmito aktivitami podporuje to vzájemné jako poznávání, to, že ten se jmenuje tak, ten se jmenuje jinak, prostě upíná pozornost na to, že teda je to spolužák, který se nějak jmenuje. Protože ty děti vlastně se neznají, leckdy prostě opravdu jsou tam třeba krátce měsíc a ona takovými aktivitkami vlastně upozorňuje nebo zaměřuje pozornost právě na ty děti, tak aby se poznali všechny navzájem, aby prostě věděli alespoň, jak se prostě jmenují a že prostě k tomuhle obličeji patří tohle jméno. Takže to je něco, co vlastně to, na co paní učitelka míří. Já myslím, že jsme viděli i pak z toho rozhovoru pochopíme, jak je pak snadný pro takového učitele, který běžně a pravidelně tyto aktivity dělá, když mu řeknete, máte přivítat nového žáka. Máte přivítat žáka, který nám nebude rozumět. Jo? Pokud ten učitel vytváří prostor pro rutinu, pro rituály, pro to, aby se ty děti vzájemně poznávaly, tak vlastně ho to nemůže pak tolik vykolejit. A bylo vidět na těch dětech, že jsou ty věci zvyklí dělat. To znamená, nepřekvapilo je, že jdou do úvodního kruhu, byli přirození, byli autentičtí v té interakci mezi sebou. Já moc děkuju. Vás bych se zeptal, jestli byste měla nějaký komentář k tomu, protože i v těch volnočasových aktivitách se určitě s něčím takovým pracuje, tak jestli byste nějaký komentář za sebe nedala? No jednoznačně a já jenom vlastně doplním, že my jsme tím volnočasovým aktivitám se spíš začali věnovat teď, protože jsme právě hledali vlastně nějaké místo, které není třeba úplně pokryté tou školou, ale jinak vlastně primárně působíme ve školách a v podstatě i ta naše metodologie je hodně založená na tom, jakým způsobem pracovat s těmi vztahy ve třídě a to samozřejmě nejlépe funguje právě použitím podobných metod. Takže to asi je všechno, jinak myslím. My ještě o těch vašich způsobech a metodách budeme mluvit, ale
Já bych na to určitě zapomněl, protože v prezentaci nemáme odkaz na metodiku toho projektu naproti dětem z Ukrajiny, ale najdete ji pod videem, najdete ji i pod webinářem, takže kdyby to někoho zajímalo, tak si tu metodiku může otevřít a stáhnout. Děkuju, pustíme si další ukázku. No a nás bude dneska čekat taková zajímavá aktivita, která bude zaměřena právě na to, že tady ve třídě máme v podstatě 4 národnosti. A já teď předám slovo paní asistentce, která mě na chvíli vystřídá. My jsme určili 4 kapitány, takže jedním bude Andrew, jedním bude Jirka, Míša, to někde, tady Míša, a Riana. Pojďte ke mně, já mám tady kartičky zbylých dětí jmen, ty vám tady rozdělím a vy si každý si vylosujete 3 děti, takže nás je 13, jo? Ondra Kajzner. Ondra Kajzner, abys věděl, Ondro, kde jsi, jo? David Hondič. A ještě? A to no, jsem já. Tak to vydám stranou. Asa. Já jsem tuhle krátkou ukázku vybral proto, že tady máme jeden ze způsobů, jak se mohou děti dělit do skupin. A zase poprosím o komentář paní ředitelku, jak je důležité právě při vyučování vytvářet skupiny, vytvářet heterogenní skupiny a jak je důležité to nedělat pořád stejným způsobem. Tak jestli byste k tomu měla nějaký komentář. Ano, tak já jsem v tom videu mluvila o tom, že jsme školou, která se snaží o realizaci programu Začít spolu, kde spolupráce dětí je kladen jako velký důraz. Snažíme se s tím pracovat. 6. třída, tato třída, kterou vidíme, není třídou, která vyrůstala s programem Začít spolu. Začali jsme až o ročník níž od 1. třídy. Nicméně ty prvky vlastně vzhledem tomu, že kolegové procházejí nějakou edukací a že vlastně že to Začít spolu tady jako je to předmětem našich debat při nějakých našich setkávání kolegiálních a nějakým sdílení a teď vlastně i přenosu těch principů Začít spolu na druhý stupeň, tak vlastně spolupráce a práce ve skupinkách je něco, co prostě jako u nás ve škole je. No a paní učitelka mluvila vlastně o tom, že tedy jednak ke způsobu, že tedy různým způsobem popisovala prostě kartičky různě, stejná barva, nevím, jak to má všechno jako nastavený. My jsme prošli i nějakou edukací v rámci teda vzdělávání v Začít spolu metodou EduScrum, kde vlastně rozdělování do skupin má svoje kritéria, je to prostě proces třeba na celou hodinu. Takže paní učitelka zvolila jednoduchý způsob. No a proč různě, aby právě ty děti měly šanci se poznat, aby třeba ten učitel leckde prostě se hodí, že ovlivní složení těch skupin, protože má nějaký záměr a snaží se prostě tu skupinu sestavit tak, aby ty děti vlastně jako spolupracovaly, aby ta spolupráce proběhla, aby vlastně ty děti jako byly úspěšné. K tomu, k té práci ve skupinách dost často patří reflexe, kde tady se potom vyhodnocuje, jak se v té skupině pracovalo, pokud prostě učitel vidí, že práce třeba neproběhla nebo neproběhla tak dobře. Takže pak vlastně děti mají příležitost vyhodnocovat tu svoji práci a prostě říkat, to by vlastně pomohlo, co příště je potřeba jinak. Takže je to rozhodně další podpora vlastně jakoby vztahu mezi těmi dětmi, poznávání, spolupráce, tak aby oni sami vlastně, myslím, že tam máte v tom videu, nebo jestli to uvidíme, že třeba doporučení, které ty děti si navzájem dávají, myslím, že proběhla nějaká pochvala za to, že prostě někdo radil někomu. Takže to je něco, co vlastně se snažíme pěstovat. Ty vztahy a to vzájem na tu vzájemnou spolupráci. Jestli to tak To hodnocení ještě uvidíme. Já jenom pro ty, kteří neviděli tu reportáž, tak vlastně musím uvést to, že opravdu v té třídě ten den bylo jenom 13 žáků, ale normálně jich tam je o 6 víc, takže jich přeci jenom nebylo tolik. V každém případě možná i tu informaci o tom, že jste škola, která má víc než 50% žáků s nějakým znevýhodněním od toho sociálního znevýhodnění přes žáky cizince až po tedy žáky se speciálně vzdělávacími potřebami. Takže ta pestrost té třídy je opravdu velká. A co se týká těch skupin, tak musím říct, že bylo
fajn, že ne všechno opravdu dělala paní učitelka, ale že přenášela tu kompetenci, kterou opravdu může realizovat asistent pedagoga, tak ji právě předávala paní asistence, aby si mohla zase připravit to svoje. Ze samotného rozhovoru, který si také můžete pustit, pak vyplyne, jak ta spolupráce je nastavená, jak se vzájemně mohou doplňovat učitel, asistent a jak vypadá i příprava na tu hodinu. Tak myslím, že máme sestaveno. Co vidíme na tom sestaveném obrázku? Hymnu, noty ukrajinské písně. A Riana to řekne ještě jednou. Je to hymna Ukrajiny. Opravíme, hymna Ukrajiny. Zeptám se, jaký obrázek má Andrew? Co je na obrázku Andrew? Nějaký znak tam je. Je tam nějaký znak a dokážeš ho pojmenovat? Myanmarský. A proč jsem vám dala právě tento obrázek? Protože z toho pochází. Ano, protože Andrew nám pochází z Myanmaru. Co je na obrázku? Něco z Mongolsku. Něco Mongolsku, protože Jirka je náš spolužák, který pochází z Mongolska a je tam také mongolský státní znak. No a než začneme, tak si ale ty vaše země také ukážeme na mapě. Ukažte ten celý, jo? Tady to takhle celý, to je Mongolsko. No a já teď vyzvu třeba i Jarika tady a Jarik nám ukáže, odkud pochází on. A řekni nám, odkud pocházíš? Jsem z Ukrajiny. Jsem z Ukrajiny, dobře. Máš tady ještě nějakého ukrajinského spolužáka? Ano. Ukaž nám ho, jak se jmenuje? Daně Ariana. Ariana, ano. O čem asi bude téma té dnešní hodiny? Jsou to vlastně nějaké symboly a když to dáme dohromady, tak téma hodiny bude? Stát a symbol, dáme to dohromady? Ano, Andrew, výborně. Státní symboly. Takže téma hodiny, státní symboly. Každý máte list pro sebe. A my si přečteme vždycky část nějakého zadání. Pod ním jsou nějaké otázky, úkoly, které máte splnit. Rozdělte si role ve skupinách a dáme si nějaký čas, zhruba 15 minut. To znamená, že si vezmeme třeba slovníky a najdeme si ve slovníku, co to slovo znamená. A k tomu si klidně můžete vzít notebook, jako jsme to dělali, jo? Že se přihlásíte do notebooku. Jo? Jo? Slovníky máte. No, no, otevři. O, R, Bech. Tady máš to slovíčko R. Vysvětlili jste si to, co to znamená? Jo? Takže tohle to je k té hralice a teď si najdete vypnit. Abys to potom uměla říct vlastními slovy. Rozumíš mi? Jo? Takže dáte do výběru a nahoře, jak je to Ačko, dáte jinou barvu. No dívej se, jo? Jeď podle abecedy hezky. Vol je správně. Já se podívám. Tak, a jestliže nevíš, co je stvol, tak od čeho tady máš slovník? Ale nebo si to tam můžeš i vyhrát. No, ale já jsem stvol není lístek. Jo? A nebo máš jazykovou příručku tady, ano. Ještě musíte otočit. Tímhle tím se řídím, kde hledám interpretace. Míšo, pomoc mu. Vysvětlení textu. Děkuji teďko tentokrát za další ukázku, ale já jsem chtěl, aby z té hodiny jsme viděli co nejvíc. Poprosím hned o komentář, co všechno jste tam postřehla, paní ředitelko. Tak, je to vlastně po tom rozdělení do skupin, po té motivační teda aktivitce, rozdělení do skupin následuje vlastně vlastní práce. Proběhla tam, paní učitelka v podstatě využila takový ten třífázový model stavby hodiny. To znamená, proběhla evokace, kdy teda na základě nějakého materiálu děti odhalili téma té hodiny. Tím se budou zabývat. Paní učitelka využila toho pestrého národnostního složení své třídy.
Jak jste říkal, ve třídě je sice 13 dětí, ale jinak jich je teď už aktuálně 21. Z toho teda 4 národnosti, to znamená děti rozděleny do 4 skupin a každá skupina popisovala jeden státní symbol. V souvislosti s tím se tedy seznámili s novou slovní zásobou, kterou měli popsat, pomocí které měli popsat ty státní symboly. No a paní asistentka vlastně dopomáhala, řekla bych, že tam stejně jako paní učitelka vlastně obchází a podle potřeby tam, kde vidí, že se děti, že se někdy zastavují nebo dohadují se, začínají se dohadovat, nevidí jak dál, tak vlastně okamžitě zareagují a doporučují, co vlastně by bylo možné dělat, co by mohly děti použít. Práce s příručkou, práce se zdroji, využívají techniku, která je v té třídě k dispozici. Snaha, zaznamenala jsem, paní asistentka vlastně navádí spolužáka, aby vysvětlil druhému spolužákovi, co to znamená, pomož mu, což je zase podpora těch vztahů, že ne od učitele k žákovi, ale mezi těmi žáky, ať si prostě oni sami vlastně snaží pomoct. No, do jako nucení ze strany paní učitelky ke správné výslovnosti u žáků cizinců, aby správně, správně zopakovala vlastně českou větu, kde teda se mluví o něčem, čím se budou děti hodně zabývat. Role ve skupinách, paní učitelka zadává kritéria pro tu práci, zadává čas, zadává tedy, rozdělte si role ve skupinách, aby každý tedy měl něco na starost v rámci té práce. Nevím, teď. Úplně stačí, nemusíte být úplně vyčerpávající, protože od toho jsme tady my. Co kolegyně postřehla? Co jsme ještě tam mohli vidět? No, mě vlastně ještě i od toho úplně původního dělení do skupiny napadla jedna věc, která si myslím, že je hrozně důležitá a je skvělé na té třídě vidět na kamenné stezce, že tam vlastně k tomu to prostředí je, ale vlastně je to takový ten management té třídy. A já zejména teda třeba v loni, někdy právě řekla bych před rokem, vlastně když nejvíce dětí začalo přicházet a vlastně jejich umístění do tříd se jako řešilo velmi akutně, tak vlastně se stávalo, že jsem pracovala se třídou, která byla tak vlastně nevyhovující v tom, že vůbec vytvořit tam ty skupinky a nějakým způsobem vlastně dětem dát prostor pro to, aby mohli takhle pracovat, bylo téměř nemožné. A mně připadá, že vlastně, nebo že se vlastně o tom jako relativně málo mluví, že opravdu ta priorita je, aby děti mohly pracovat v těch skupinách, aby mohly se takhle pohybovat. A vlastně někde to téměř není možné. Takže pak třeba v těch školách, kde to vnímají a cítí, že takhle pracovat chtějí, tak pak různě ty třídy vlastně se teda vykulí ven na chodbu a nevím, prostě snaží se co nejvíce pomoct, ale myslím si, že to je vlastně ten prostor jako takový, teda opravdu fyzický prostor, že je jako velmi důležitá věc a že to tady je hrozně dobře cítit, i když teda teď zrovna tam bylo méně dětí asi než obvykle. A připadá mi, že vlastně jako dovolit tu interakci mezi těmi dětmi, i když třeba někdy vypadá jinak, než by si úplně ten učitel představoval, takže je taky jako hrozně důležité. A třeba vlastně myslím si, že ne vždycky to pro toho učitele je úplně jednoduché, ale myslím si, že vlastně většinou se to velmi vyplatí. Já moc děkuju. Já myslím, že tady výborně narážíte na to, že když tady máme téma žák s odlišným mateřským jazykem, sociální začleňování, jde to, nejde to, nejde nám to. Takže v podstatě je potřeba změnit jenom něco v tom kontextu, to znamená hrát si s prostorem a časem. To znamená to, na co člověk je třeba zvyklý v tom prostoru i v tom čase, že každé to dítě bude zvládat ty věci v jiném čase, proto potřebuje být i na jiném místě, že tahle ta zkušenost donutila učitele k tomu opravdu přemýšlet nad těmi věcmi, protože jinak se zastavili a řekli, to nejde. To nejde. Jak já to mám udělat? No, je potřeba přemýšlet nad tím prostorem a časem, který tady mám, a dát ten prostor těm jednotlivým dětem. Já jsem si tam všimnul samozřejmě dalších věcí. Kdybychom si pustili jenom tuhle tu ukázku, tak by nikdo nepoznal, kdo je paní učitelka, kdo je paní asistentka. Jo? Při té samotné práci prostě obě rotují po té třídě,
dávají podporu v podstatě všem dětem. A velmi se mi líbilo i to, že se opravdu pracuje s různými pomůckami. Jo? To znamená, nespoléhá se jenom na ten internet, jenom na ten Google, ale jde se i do toho, že ty děti musí vzít tu knížku a podle abecedy hledají nějaké slovo, které pak musí zapsat do toho pracovního listu. A krásně tam bylo i vidět, že některé děti potřebují daleko větší podporu. To máte až pocit, že ta asistentka musí vzít ruku tomu žákovi a opravdu jet po té mapě. Ale jo, to je ten prompt, to je to prostě, že opravdu to dotáhne i s tou velkou podporou a jiný žák to samozřejmě zvládne daleko lépe. Jo? Myslím si, že tam bylo i vidět to, že opravdu ta, a my to teda uvidíme ještě v další ukázce, že ta úroveň jazyková je opravdu velmi rozdílná a není odvislá od toho, jak dlouho to dítě je v tom českém prostředí. Takže jenom správně přiřadit. Jo? Tak, erb. Štít. Jo? Takže tady máme vlastně tvar toho štítu, erb, konkrétní a jmenuje se, ano, trojzubec, v pořádku. O čem ta ukrajinská hymna je? O svobodě slova a o vůli a o tom, co Ukrajina je svobodná. A tady je lev, který stráží tu arabesku. Pak tady máme stuhu, na který je napsaný Republika Myanmarský svaz. A tady jde vidět ten náš stát. Tady okolo je ten stůl. Tak máme před sebou znak Mongolska. Tak nám ho, Jirko, zkus představit. Tady je znak, který jsou tři barvy a ve prostředí je zajomba a dolů je loukote a ten modrý je stuha. A ten dolů bílý je lotos a ten modrý je štít. Správné pojmenování, co vlastně vidíme za státní symbol? Státní standarta používá se na označení sídla nebo vozidla prezidenta. Z čeho se skládá? Z planéku, co jsou tady ty okraje. Zeptám se vás, kluci, proč tam jsou ty barvy? Jsou to barvy na české vlajce. Bílá symbolizuje čistotu. Červená krev. A modrá překrásnou obou. Tak, děkuju. Teď jsme měli v podstatě takovou, ne úplně závěrečnou, ale velmi důležitou část hodiny, kdy tu skupinovou práci žáci prezentovali. Tak zase poprosím o postřehy, paní ředitelko. Tak je vidět vlastně, že paní učitelka cíleně podporuje prezentační dovednosti těch dětí, vyzývá je, umožňuje jim, dává jim prostor pro to, aby samostatně mluvili svými slovy, aby tvořili věty. Zároveň dává důraz na to, aby používali ta nová slova, se kterými se seznámili a konkrétně ukazovali vlastně, co to je, což je teda velmi vlastně podporující u těch žáků s odlišným mateřským jazykem, ale i u těch českých, protože dost často zjišťujeme, že děti vlastně neumí souvisle mluvit, neumí prezentovat, neumí mluvit o něčem. To znamená, oni mají opravdu jenom podporu obrázkem a jednotlivými slovy a musí vlastně k tomu dotvořit ten projev sami. Takže to je jako velká práce a je to něco, co se vyplatí a co ty děti jako potřebují podpora nějakých prezentačních komunikačních dovedností. Je to teda spolupráce, to znamená, prezentují, mluví většinou jeden. Dost často je to ten cizinec, žák, cizinec, který má jehož znak nebo znak jehož země to je. To znamená, jak jste říkal předtím, je vidět různá
úroveň vlastně toho jazykového projevu. Nicméně i tak vlastně ty děti jsou podporované v tom, aby řekli v rámci těch svých možností to, co jim prostě ty jejich jakoby schopnosti a dovednosti umožní. A je to v pořádku, protože ostatní jsou vlastně, se učí naslouchat, respektovat to, že prostě někdo mluví takhle, někdo se vyjadřuje takhle. Takže vlastně paní učitelka velmi pracuje na tom, aby to prostředí bylo bezpečné pro ty děti a aby se nebáli, neměli vlastně problém s tím, že prezentují před třídou a že třeba neumí se vyjádřit tak, jak by chtěli. Takže myslím si, že to je jako velká práce ze strany paní učitelky. Mám jenom zpětnou vazbu od vlastně externího našeho spolupracovníka, který pracuje s třídními kolektivy a vlastně podporuje, zase je to něco, nějak aktivita ze strany školy, podpora spolupráce a vztahů mezi dětmi, tak ten vlastně zkonstatoval, že by nepoznal při těch aktivitách, které s dětmi dělá během 3 hodin, že by nepoznal, kdo z těch dětí je cizinec a kdo ne. Jo, takže tam vlastně opravdu prostřednictvím těchhle práce, která hodně stojí na paní učitelce, tak to začlenění je prostě jako maximálně možné. Takže to je... Ano? Určitě tohle to bych chtěl podtrhnout, protože kdyby to byla jednorázová záležitost, tak to ty děti nedokážou. To dítě by se nepostavilo před tu tabuli, strašně by se stydělo mluvit, zvlášť třeba ten Jirka, u kterého vidíme, že tam je jakoby největší deficit, tak by měl určitě velký obavy, ale on je nemá, protože on se nebojí, že se mu bude někdo posmívat. To chci jenom podtrhnout, to není za 1 hodinu, to není za týden, to je prostě průběžná a systematická práce s tou třídou právě na tom bezpečí, který musí cítit ten žák s odlišným mateřským jazykem. Vy byste měla ještě nějaký postřeh k té ukázce? Mám jednu věc, která mi připadá velmi důležitá, a to zrovna, když tam ta dívka, myslím Riana, vlastně ostatním zprostředkovává, o čem ta ukrajinská hymna je. To mi připadá, že je vlastně jeden jako z velmi důležitých momentů ve třídě, nejenom třeba během nějakých prezentací, ale vlastně i během nějakých vlastně drobnějších jiných aktivit během té třídy, když vlastně se povede vystihnout, jak může to konkrétní dítě obohatit ten kolektiv. A ono vlastně každé to dítě nějakým způsobem může. A když se podaří začlenit do toho běžného chodu hodiny, to, že vlastně najednou to dítě může ostatním něco sdělit, co oni nevědí a co vlastně zapadá do té třídy a do toho tématu, tak si myslím, že je jako velká práce udělána. A já jsem zažila v jedné třídě, kdy jsme si pouštěli romskou písničku, ať tam bylo hodně romských dětí, tak ne všechny byly schopné hned jí rozumět na poprvé, protože ji nikdy předtím neslyšeli. A jeden vlastně z těch chlapců, který se velmi málo kdy projevuje, skoro nikdy nemluví, nebylo to teda na kamenné stezce, bylo to v jiné škole, tak najednou byl schopný a v podstatě si stoupnul a přetlumočil to tak, jako bych řekla, profesionální tlumočník. A vlastně najednou tam se jako naskytla šance k tomu, aby on opravdu dovednost, která jako si zasloužila hlubokou poklonu, tak předvedl. A to si myslím, že je skvělé, když se právě daří a že tohle je přesně způsob, jak to začleňování vlastně velmi přirozeně může probíhat. Já moc děkuju a jsem taky rád, že tady zaznělo, že ale předpokladem, aby se tohle to stalo, tak je, aby to dítě cítilo to bezpečné prostředí. Jako nemůže to jít obráceně, jo? Že učitel dá prostor dítěti cizinci, tak nám představ svoji kulturu, tak nám něco zaspívej, tak si něco uvaříme, jo, ale to se prostě nestane. Jo? Musí tam být nejdřív to klima uspůsobené, to bezpečí, to přijetí, na začátku přivítání. A tohle, v tomhletom sledu, když to pak pokračuje, tak to dítě se nebojí. A myslím si, že to bylo vidět, že ty děti se nebály. Zároveň, abych zase zdůraznil tu roli toho asistenta, ostatní děti poslouchají, jak prezentují jiní žáci, asistentka už připravuje další aktivitu prostě někde bokem, jo? Což by třeba zase, kdyby tam ten asistent nebyl, tak je obtížný pro toho učitele ten management zvládnout. Jo? To znamená, vy tady velice hezky popisujete, jak se nám tady prolíná práce s prostorem, managementem třídy s časem, a že k tomu prostě potřeba ty 2 lidi jsou. Jo, že by to bylo daleko
obtížnější tohle to zvládnout pouze v té jedné osobě v roli toho učitele. Tak. Ano, jestli můžu ještě, tak naprosto souhlasím, protože jak vidíte, ta třída je velmi náročná vlastně. Tak jak jste mluvil za začátku, jsou tam vlastně 4 národnosti, celkem 6 žáků cizinců a dalších 5 žáků, myslím, je romského původu a plus ještě asi 3 děti s jinými speciálními potřebami. To znamená, to je velmi jako náročná práce a jeden učitel sám i přes ten malý, relativně malý počet. Já jsem tady zaznamenala v chatu, že vlastně pokud je ve třídě 28 dětí, tak je to jako ještě o něco jiný. Ale ten relativně nízký počet a při takovémhle složení ta práce je opravdu mimořádně náročná. Takže to, co my můžeme udělat, je tedy buď to asistent pedagoga nebo druhý učitel ve třídě, o což se teda snažíme v rámci těch možností financování, co nám vlastně rozpočet a nebo ty projekty dovolí. Takže to je velká podpora. A jinak ještě, pokud jde o to prostorové uspořádání, myslím, že paní Stojilová říkala chodby. Přesně, chodba, to je náš prostor. Děti mají navíc ještě k dispozici aulu a opravdu to dost často je tak, že děti jsou na chodbě po malých skupinkách, aby se nerušily ve třídě, protože prostě je tam i přes ty nízké počty velký hluk, anebo teda využívají ještě aulu, kam se taky nechá prostě jít a pracovat na zadaném úkolu. A i tam vlastně jsou na dosah paní asistentky, paní učitelky, které jsou schopny je vlastně jako oběhnout a zjistit, jak na tom jsou, a případně vydat nějaká doporučení. Takže rozhodně potvrzuju, že paní asistentka je nedílnou součástí a je teda velmi jaksi potřebná a využívaná. A já si myslím, že i to, ta personální podpora je využita právě k tomu přelévání se těch dětí z těch tříd i do těch jiných prostor. Protože to si samozřejmě ten učitel, pokud je sám, nemůže dovolit, jo, že nějakou skupinku pošle na chodbu do auly, tak jsme u toho. Já jsem zaznamenal, kolegyně, že má tady dotaz. Ano, ten dotaz už vlastně z části zmínila paní ředitelka a spíše to takový komentář, že problémem je, když je ve třídě 28 dětí, lavice zaplní třídu bez dalšího prostoru, někde není ani PC, není asistent, jinak pěkné nápady. Mm-hmm. Já naprosto souhlasím, jo? Proto tady o tom mluvíme, co je podmínkou toho, aby se to mohlo dít. Dovedu si přesně představit tu třídu, kterou tady popisuje paní kolegyně v chatu, nebo kolega, kde prostě není hnutí, děti jsou tam naskládaný prostě jedno vedle druhého, nemají tam k dispozici zdroje, musela by prostě ty slovníky tam dotáhnout pro těch 14 dvojic, kdyby chtěli pracovat ve dvojici. Takže si přesně dovedu představit, že proto musí být vytvořené podmínky. K tomu asi nelze cokoliv dodat, ale pokud chci, tak musím tu změnu nějakým způsobem nastartovat. Jo? A možná tady to zazní několikrát dneska, že stačí jako po malých krůčcích. Nemusím mít hned školu plnou těch možností, ale postupně je realizovat. Tak, jestli nemáte komentáře ještě k prezentaci, tak se pustíme do poslední ukázky z vyučovací hodiny. Chtěla bych vás všechny pochválit, protože jste se té práce hezky ujali. Pracovali jste se vším, co jste na tom pracovním listu měli. A teď si zkusíme říct, jak se nám ta práce líbila. Jestli nám to vyhovovalo, co nám scházelo, případně koho pochválíme. A já za sebe teda určitě pochválím tady Jirku, který krásně mluvil a krásně si ten svůj státní znak mongolský vysvětlil. Jariku, jak se ti pracovalo? Dobře, mě to zajímavé. Bylo to zajímavé. A Riana taky hodně spolupracovala. Myslím, že to bylo dobře a chtěla bych pochválit Ondru, protože on chtěl rozumět, co znamená nějaká barva. Takže kdybychom si teď všichni měli dát společnou zpětnou vazbu, tak použijeme ty palečky. Takže jak jsme se v té hodině cítili? Bylo to fajn? Bylo to tak napůl? A nebo to byla suprová hodina? Takže pěstičky. A já řeknu 3, 2, 1 a dáme si každý ten palec. Takže 3, 2, 1. Jak nám to vypadá? Takže všichni byli spokojení. Takže já vám přeju hezký den, ať se vám dneska daří. A budu se těšit na další společnou hodinu. To byla poslední ukázka z hodiny. Tak jako rituálem nějakým začínala, tak i končila. Tak poprosím zase o komentář. Ano.
Tak navazuju na to, co jsem říkala na začátku, třífázový model hodiny, to znamená, proběhla ta na začátku evokace, potom vlastní tedy uvědomění práce, no a na závěr reflexe, která teda velmi důležitou součástí hodiny. Zjišťujeme, že vlastně ne vždycky se nám podaří reflexi zařadit prostě z nějakých časových důvodů, ale vlastně přicházíme na to, že to je opravdu velmi důležité. To znamená, to, co jsme říkali o tom bezpečném prostředí, i tohle třeba to bezpečné prostředí může podpořit, zajistit, protože paní učitelka vyzve právě ty ukrajinské žáky, dá vlastně váhu tomu, co říkají. Je to nějaká výpověď, ať už to zní prostě jakkoliv, a ty jsou to prostě právoplatní členové toho společenství třídního. Zase ta zpětná vazba probíhá teda jak od paní učitelky k těm žákům, tak ale mezi těmi žáky navzájem. Velmi se mi líbilo od té holčiny, že vlastně pochválila tam spolužáka, který, nevím, už to říkala, že jí vysvětlil nebo se doptával na, myslím, na barvu té ukrajinské, toho ukrajinského znaku. Takže zpětná vazba vlastně něco, co vyhodnocuje tu práci, posiluje ty vztahy zase mezi těmi dětmi, začleňování těch dětí, zejména teda s tím odlišným mateřským jazykem, kde to tady na to bylo zaměřené, ale i samozřejmě pro ty ostatní děti. Vás k tomu napadá ještě nějaká poznámka? Já myslím, že to paní ředitelka úplně vystihla. Co já třeba mám ráda na reflexi vlastně v hodinách je, že i když se tam něco děje, co třeba děti přesně nepostřehnou, proč se to děje, takže vlastně to dává i prostor učiteli vlastně nějak i zvědomit jim některé věci, které tam proběhly a které si třeba nemusí uvědomit nebo se k něčemu vrátit, znovu se doptat, takže určitě myslím, že to často je vlastně úplně jako zásadní část té hodiny. Zásadní i v tom, že přesně můžeme popisovat i to, co se nám jako nepodařilo a na čem prostě příště budeme muset zapracovat. Že tady to vypadá jako velmi idealisticky, ale vůbec to takhle nemusí po každé vypadat. A zase já bych podtrhl jenom to, že ty děti se k tomuhle musí vést a musí se učit. Pakliže si myslím jenom, že udělám kruh a dáme si palce, tak to končí v nějakém stereotypu, že si prostě budeme pořád dávat palce, ale efekt to nebude mít žádný. A že ty děti musí se, i tu slovní zásobu vlastně rozvíjejí i tím, jak se hodnotí. To znamená, musí se pracovat s kriteriálním hodnocením. Oni vlastně ví, co musí hodnotit a co ne. Takže s tím se tam také pracovalo. Možná jenom jsem zapomněl při té předchozí ukázce, měli jsme tam i záběr na pravidla třídy, to znamená, učitel vždycky má usnadnější práci, když má vizualizovanou oporu, ať už v té slovní zásobě, v tématu třídy, v pravidlech třídy, na která může odkazovat. Ano, jestli můžu ještě tady u té zpětné vazby, jenom tam by bylo vlastně prostor pro to vyhodnotit třeba tu práci ve skupinách. Jak jsme se na začátku bavili, že teda rozřazení do skupin, takže v případě, že třeba spolupráce v těch skupinách nefunguje, jo, je to opravdu prostě tak, jak jste říkal, je to opravdu prostor pro to si vyhodnotit, zhodnotit, jak nám to šlo, co nám nešlo, zkusit zjistit, proč nám to nešlo a co příště je potřeba teda udělat pro to, aby nám to šlo. Takže určitě je to jako důležitá část té hodiny a vlastně dává to důraz na to, co se v těch hodinách děje, vlastně pro ty děti se to stává jako smysluplnějším, že to není prostě něco, co chce učitel dělat, ale že vlastně i oni k tomu mají něco k tomu řeknou a mělo by to vlastně jako dávat větší smysl, větší důraz na tu práci samotnou, která se tam v těch hodinách odehrává. Chtěla jsem ještě říct k tomu, že pro takovou práci je potřeba mít podmínky a že ne všude to tak, že to tak může být. Aktuálně my uvažujeme o tom, že by ty třídy se nestěhovaly ze svých tříd, že by vlastně byly v jedné třídě a že by tam právě měly zajištěno to, co je potřeba, postupně třeba bychom dovybavili. Pokud chybí technika, aktuálně je velká podpora ze strany ministerstva nakupovat mobilní techniku, vzhledem k tomu, co se nám stalo před těmi dvěma lety. Takže ty školy nebyly vybavené pro nějaké zapůjčování techniky, takže mobilní technika je něco, s čím vlastně lze jaksi rázem vybavit celou třídu, pokud teda ty školy vlastně nakupují. Myslím si, že prostě ty možnosti jako jsou finanční.
No a pokud jde o tu personální podporu, tak se změnou financování od, myslím, roku 2020 je možné využít vlastně toho takzvaného PH Maxu a když nemám nárok, když poradna vlastně nedoporučí asistentku, personální podporu asistentku pedagoga, tak lze využít druhého pedagoga, protože vlastně ty školy tohle to můžou si vlastně čerpat hodiny navíc a postavit prostě do hodiny druhého pedagoga, což je ještě lepší než prostě podpora asistentkou pedagoga. To bych jenom chtěla říct, že to jsou vlastně možnosti, které ty školy teď začínají čerpat, tak jak se stýkáme, scházíme a inspirujeme se, protože prostě je to efektivní a ten dosah na ty děti je daleko, daleko větší a dopad na jejich učení samozřejmě. No a ještě k tomu palcoměru, taková, jak jste říkal, ano, nesmí to být prostě jenom jako, že nesmí se to vyprázdnit, ale je to vlastně rychlá zpětná vazba pro tu paní učitelku ode všech dětí, jak to prostě jako měli, že teda to bylo v pořádku, nebo to nebylo úplně v pořádku. A pak by se třeba, v případě, že by to nebylo v pořádku, asi by se třeba doptala, anebo by to nechala, prostě by se z toho vzala jenom to, že prostě to nebylo úplně v pořádku. Ale to ona nemusela řešit. Jo, naprosto souhlasím. Možná jenom, jak jste hovořila o tom prostředí, že by vlastně měli svoje prostředí, že by neputovali po té škole. Asi rozumíme tomu, že ten bezpečný prostor by si sami i víc daleko utvářeli, aktivně, proaktivně ho vytvářeli k obrazu svému a snadněji se tam pak hovoří o těch věcech, že jsou jejich a že o ně se mohou opřít. Takže stejně tak jako hovoříme o té nízkoprahovosti u té personální podpory, kdy je fajn, že ukrajinští žáci nebo vůbec žáci s odlišným mateřským jazykem tam mají někoho, kdo jim pomáhá s překládáním, s tlumočením, s tou rychlou běžnou komunikací. To je tedy ten nízkoprahový člověk v tomto smyslu. Tak lze vytvářet vlastně to bezpečné prostředí i takhle, když o něm budeme uvažovat. To, co je naprosto běžné na prvním stupni velmi často, tak pak najednou se zlomí a je jinak. Tak to je jenom tak na zvážení, že někde, pokud to ty prostory umožňují, tak lze takhle uvažovat. Pak ale narážíme na to, že někdy ty odborné učebny jsou pak potřeba a stejně nezabráníme tomu, aby šli do chemie, šli někam podle těch odborných učeben, ale jako zase je potřeba změnit to prostředí občas a z té jejich třídy vůbec odejít. To jsem se chtěl zeptat paní ředitelky, jestli mají zkušenost s přípravnou třídou, protože s ohledem na charakter vaší školy bych ji očekával, a pokud ne, tak jestli to třeba plánují. Tak zkušenost s přípravnou třídou máme, nicméně jsme vlastně aktuální prostě nemáme. Vyhodnotili jsme si, že prostě nám to úplně nepomohlo. Je to něco, co je ve hře samozřejmě. My bychom, vzhledem k tomu, že ve městě jsou 4 ty školy, tak by vlastně dávalo smysl, aby třeba všechny ty školy měly přípravné třídy nebo aspoň 2. Protože u nás nebo v Kutné Hoře je velký problém s nedostatkem míst ve školkách. Teď ještě o to víc, že prostě děti se těžko do těch školek dostávají. A no, prostě to generuje nějaké problémy. Já asi nechci být úplně jako konkrétní, protože bych se nemusela úplně šikovně jako vyjádřit. Prostě aktuálně přípravnou třídu nemáme. Je to nějaký nástroj, který jsme si prostě zatím jako vyhodnocovali, že do něj jako nepůjdeme, ale je to prostě něco, co by případně dávalo smysl. Tady prostě by bylo potřeba nějaká zase podpora nebo nějaká domluva se zřizovatelem, a to vlastně nebylo zatím téma, které bychom řešili. Přípravná třída je ve městě 1 a ta je zřízená při speciální škole, když to tak řeknu, základní škole a praktické škole na Náměti. Takže to byl dotaz na přípravnou třídu. Nevím, jestli tam byl ještě jo, další dotaz. Já myslím, že to úplně stačí. Můžeme se pak, pokud na to budou dotazy, tak se můžeme k tomu tématu ještě vrátit. Dalším tím bodem je odborná připravenost učitelů a asistentů pedagoga na práci s těmito dětmi. Mě na tuto otázku už odpověděla i paní učitelka v tom rozhovoru, takže kdo si bude pouštět tu reportáž, tak tam uslyší odpověď. Jak byste na
to odpověděla vy, nebo co děláte pro své pedagogy a pro své asistenty, aby byli připraveni na náročné chování, na specifika dětí, které máte ve škole? Mm-hmm. Jsou to teda, takhle, my jsme, naše škola vstoupila, neumím říct přesně rok, řekla bych tak 2016, možná i dřív, do projektu právě na podporu sociálně znevýhodněných žáků s organizací Nová škola, OPS, myslím, že mají. Není to jaksi vydavatel nebo nakladatelství, které vydává učebnice, ale je to někdo, kdo se hodně zabývá právě rolí asistenta pedagoga při začleňování různě náročných dětí. Takže sbor prošel vlastně v souvislosti s tímto projektem různými semináři, různým vzděláváním. To téma tady je jako velmi silné, vzhledem k tomu, že těch dětí máme hodně. Víme, jaké ty projevy jsou. Netvrdím, že úplně si víme jako rady. V poslední době, v minulém roce, jsme se potýkali s náročným chováním, se kterým jsme se vlastně jako ne, doposud nepotkali, to ne, kolegové říkali, že vlastně jako v minulosti zažili podobné chování náročné, ale neuměli jsme se s ním vlastně poradit. To znamená, je to něco, co vlastně ty zkušenosti stejně prostě pořád sbíráme. To znamená, ten, kdo je velmi orientovaný, to jsou ty asistentky, ale i ti učitelé tady, jednak je to teda tím vzděláním a jednak je to i těmi zkušenostmi, protože dnes a denně vlastně řešíme různé situace, které vyplývají ze znevýhodnění těch dětí. Takže je to nějaká vlastně tady žitá zkušenost, sdílená praxe, kterou se snažíme tady využít. Snažíme se vzájemně vlastně inspirovat, vzájemně si doporučovat, co by šlo, nešlo. A využíváme proto teda hodně jako asistentky pedagoga. Já se snažím posílit, nebo snažila jsem se posílit i to školní poradenské pracoviště, to znamená školní speciální pedagog, aktuálně i školní psycholožka a školní asistentka, které jsou velmi jaksi důležitými součástmi té školy a péče o ty děti, podpory jejich při nějaké adaptaci nebo při nějakém zvládání toho svého náročného prostředí a teda v důsledku toho třeba i chování. Nevím úplně, co odpovídala paní učitelka, takže se omlouvám, tam jsem asi jo. Úplně jako nedošla. Jo, já myslím, že poměrně ladíte v těch odpovědích. Já využiju zase hosta, protože určitě i váš pohled bude zajímavý na to, jaké vzdělání by učitel měl mít. Asi nebudeme mít iluze, že ho získá v rámci svého kvalifikačního studia, ale kromě toho, že má tu žitou zkušenost, že se podívá v rámci stáže na Kamennou stezku nebo na jinou školu, tak co byste v rámci toho dalšího vzdělávání doporučila učitelům? No tak to v podstatě byla jako primárně náplň naší práce, protože naše organizace se zejména jako zabývala tím, jak vlastně doplňovat vzdělání pedagogů. Takže máme kurzy k tomu, které se právě zaměřují na to, jak budovat vztahy ve třídě, jakým způsobem vlastně v dětech rozvíjet jako schopnost ocenit třeba unikátnost každého z nich. A tak dále. To znamená, na to jsme se jako původně zaměřovali, ale já musím říct, když i paní ředitelka mluví vlastně o té žité zkušenosti, tak já čím dál tím víc, když vlastně objíždím ty školy docela vlastně hodně a docela různé školy, tak mám pocit, že to, co přesně dělají na Kamenné stezce, to znamená jako velká podpora těm pedagogům ze strany dalších pracovníků. Ať už jsou to jiní kolegové v rámci toho sboru, kteří mají třeba jinou roli, to znamená psycholog, speciální pedagog, sociální pedagog, o kterém tady vlastně, které role, které jsme se také dotkli a vlastně čím dál tím více o nich začíná mluvit. A jako další vlastně podpůrné jako programy pro ty pedagogy, které jim mohou pomoct vlastně v průběhu té jejich práce reagovat na tu potřebu, která se objevuje. A to mi připadá, že vlastně toho je pořád málo a vlastně pocit, takový ten pocit, že když jsem učitel a v nějakém momentě si nejsem jistá, vlastně se třeba nestačí mi obrátit na kolegy nebo na vedení, což je ještě teda ideální, když vlastně tohle mohu,
Takže se vlastně mám kam obrátit. To znamená, jedna věc jako další vzdělávání, což je fajn a ta nabídka je veliká, někdy je možná složité se v ní zorientovat, ale vlastně nějaká taková průběžná podpora, která umožní tomu člověku obrátit se někam právě ve chvíli, kdy ten problém řeší. A aby vlastně věděl ten učitel, kam se může obrátit. Já bych teda zdůraznil, že při té podpoře těch poradenských pracovníků, o které je řeč i v té reportáži, paní ředitelka o ní mluví v tom úvodním rozhovoru, tak je potřeba zdůraznit, že to pomůžu vám a podpořím tě a uděláme to spolu. Jo, protože zase zkušenosti z těch škol, kde je třeba i poměrně rozsáhlé poradenské pracoviště, tak aby ta tendence nebyla, tak my tady máme ty pracovníky a oni to jakoby za nás vyřeší. Jo, takže jako neustále zdůrazňovat, jo, je fajn, že tady ti lidé jsou, ale jsou tady proto, abychom to vyřešili spolu. Ne, že to teda na někoho přehodíme. Já jsem mezi tím přehodil další slide a vlastně my už jsme tady spoustu věcí řekli, tak jenom zdůrazním to, že o kapacitách školního poradenského pracoviště na Kamenné Stezce se dozvíte v tom rozhovoru, že už to tady nemusíme opakovat a že je důležité výběr kvalitních poradenských pracovníků, kteří mají cit pro tuhletu problematiku a vlastně i chuť v téhleté oblasti pracovat. A jak nastavit tu vzájemnou spolupráci, to je asi zřejmé. Tohle bych možná ještě poprosil paní ředitelku, jak konkrétně v té škole tu týmovou spolupráci máte nastavenou, protože vím, že v tom rozhovoru to také zaznělo, že to je v procesu, tak co by se vám třeba ještě hodilo, aby se vám to lépe dařilo? Ano, tak já jsem, jak říkáte, mluvila jsem o tom, že vlastně školní poradenské pracoviště se nám teď rozšířilo, protože do minulého roku jsme vždycky měli jenom maximálně půl úvazku speciálního pedagoga. Většinou to byl člověk, který půl úvazku učil, byl třídní učitel a k tomu dělal teda školního speciálního pedagoga, což prostě není šikovné. Od kolegů ředitelů vím, že na ten náš počet, zhruba na těch 220 dětí, jeden úvazek speciálního pedagoga je úplně ideální. To znamená, že to, co ten stav, který jsme letos dosáhli, je vlastně jako vyhovující, měl by být vlastně v pořádku. Školního psychologa tahle ta škola nikdy neměla. To je vlastně až teďkon právě s tím operačním programem Jan Amos Komenským a s tou snahou o parametrizaci. To znamená zavést prostě pro ty školy do rozpočtu prostředky tak, aby to nemuselo být projektové, ale aby to bylo prostě jako systémová záležitost, že prostě škola automaticky při nějakém počtu dětí dostane prostě prostředky na tyhle ty poradenské pracovníky. To znamená, vzhledem k tomu, že ty a školní asistent, to je pozice, kterou jsme už v minulosti měli, ale zároveň vždycky to bylo prostě jenom na chvilku a tak nějak jsme se s tím prostě jako poradili jsme se s tím vždycky tak, jak nám prostě situace dovolila, to, co jsme zrovna potřebovali, tak ten školní asistent dělal. Takže teď vlastně teda z něj děláme takového toho sociálního pracovníka, když jako jinak to nelze. No a ta spolupráce vlastně začali jsme tím, že vlastně snažíme se o každotýdenní setkávání, kde si právě jak si sdělujeme, co vlastně aktuálně řešíme, kam je potřeba naše podpora zaměřit, kdo co prostě by mohl nebo nemohl dělat. Teď aktuálně řešíme supervizi pro náš tým, která by vlastně měla vyjasnit právě třeba to je ta cesta na nastavování těch procesů, která by právě mohla vyjasnit ty kompetence, co kdo prostě kdy bude dělat. A nějaký zase vladění v tom týmu, protože ano, nechci, aby jsme tady byli jako každý voják sám v poli, ale aby to byla týmová práce, aby prostě každý věděl, že tady má ostatní, se kterými může kdykoliv vlastně sdílet, pozdílet, poradit se, nechat si doporučit nebo i jako vydat do doporučení. Já jsem někdo, kdo není úplně jaksi, kdo úplně nestaví na teorii nebo na nějakých prostě jakoby stanovených, nevím, chlívečcích. Já jsem někdo, kdo, pro koho jsou důležité vztahy. Takže já vlastně se na ty vztahy soustředuju, když vlastně teď nám sem přicházejí noví lidi, v poslední době jich bylo poměrně hodně, tak se zaměřuju hodně na ty vztahy. To znamená, pro mě ten člověk prostě musíme si jaksi sednout. A pokud se sedne se mnou, tak je velký předpoklad, že se sedne i s ostatními. Vztahy mezi kolegy vlastně snažíme se je tady vlastně budovat, opečovávat, protože samozřejmě to jako není jednoduché a prostě jsme jenom lidi,
Takže důraz nebo pozornost upíráme, začínáme upírat a asi prostě budeme muset upřít ještě víc na nějakou komunikaci, na popisný jazyk, kdy abychom prostě zbytečně vlastně sobě nevyvolávali nějaké jaksi negativní emoce. Je to prostě něco, čím se budeme muset zabývat. Ono je to jak mezi kolegy, tak je to i ve vztahu k žákům, od kolegů žákům nebo od učitelů žákům, od asistentek žákům, tak ale i k rodičům, že tam vlastně jako je potřeba ta komunikace, vlastně opravdu musíme být vlastně mistři v té komunikaci, prostě abychom uměli komunikovat, abychom si nevztahovali na sebe nějaké komunikační nedostatky druhých, abychom prostě se vyznali v tom, co nám druhá strana chce říct, co nám říká. Takže to je něco, co já vlastně jako přes tohle, přes ty vztahy a přes tu komunikaci se vlastně snažím jako podpořit ty vztahy a nastavit tady prostě nějaké bezpečné, dobré klima. Jestli to takhle stačí. Určitě děkuju moc. A vy jste mi trošku nahrála, protože bych se právě ještě chtěl zeptat na tu spolupráci s těmi rodiči. To znamená, vy už jste teď zmínila, že cítíte na své straně ještě nějaký v uvozovkách deficity ve smyslu umět komunikovat s rodičem určitého ražení, určitého komunikačního způsobu, ale v tuhletu chvíli, co vám funguje ve smyslu té spolupráce s rodiči, to znamená, jestli máte problémy s nějakými těmi absencemi a kdo vám s tím může pomáhat? No, absence, to je hrozný příběh, to já nevím, jestli tady je potřeba říkat, ale komunikace s rodiči, já se k tomu vrátím, komunikace s rodiči je vlastně něco, co já můžu jaksi a co vlastně nabízím kolegům v případě, že mají vlastně náročného rodiče nebo čekají náročné jednání s rodičem, protože něco se stalo a je potřeba si vlastně vysvětlit, tak v takovém případě jsme tady vlastně s kolegyní k dispozici pro jednání s rodiči, aby prostě jsme jim pomohli vykomunikovat, co vlastně byl ten problém. Musím říct, že se nám většinově jak si daří, že vlastně jako si pojmenujeme problém, odstraníme si ty emoce, vyfiltrujeme a dobereme se jako vždycky k nějakému řešení. Takže to je něco, co vlastně jako vztah k tomu rodiči, jako k partnerovi, jako k někomu vlastně, kdo má stejný zájem, stejný cíl, jako my, to znamená, co nejlépe vlastně jakoby podpořit to dítě naše společné a ukázat mu nebo dopřát mu možnosti, aby poznalo to dítě samo sebe, aby prostě vědělo o svých silných, slabých stránkách a vědělo tak vlastně, s čem by se mu tak jako v budoucnosti mohlo dařit. Zároveň ovládat vlastně svoje emoce, zvládat svoje chování, to je něco, co tady opakovaně teď řešíme. Máme nastaveno několik opakujících se v nějakých intervalech časových schůzek s rodiči a i s tím žákem, abychom si vlastně utváříme takový ten individuální výchovný plán, s tím, že tomu neříkáme individuální výchovný plán, ale prostě nějaká dohoda, prostě vždycky naplánujeme, co kdo dělá a co se stane a po nějaký době si to vyhodnotíme, naplánujeme případně jiná opatření. Někdy si k tomu přizveme kurátorku OSPOD, aby to mělo prostě nějaký ještě další jako rozměr. Takže to je ke spolupráci s rodiči, čímž netvrdím, že ke každému jednání s rodiči přizýváme OSPOD. To je opravdu až jako prostě vrchol něčeho. Důležité, že to tady zmiňujete, protože někdy se toho jako školy bojí, jo? Že prostě někdy opravdu je dobrý ten scénář té schůzky doplnit o další role. Je to, my se toho nebojíme, my naopak, jako my bychom tady chtěli jako víc schůzek ještě kurátorku OSPOD. Vycházíme z nějaké schůzky právě s vedoucím odboru i s vedoucí oddělení OSPOD, a kde nám prostě řekli, že vlastně jako výchovní komisi, pokud je přizveme, tak to bude v pořádku, že prostě oni si udělají vlastní obrázek o tom vlastně, jak to s tím dítětem nebo s tou rodinou je. Protože OSPOD vlastně je někým, kdo, než se vyhodnotí, že dítě je ohrožené, tak vlastně to dítě může být opravdu jako velmi ohrožené. Takže spolupráce s OSPOD nám prostě jako nevyhovuje, nerozumíme si, zároveň vím, že se rýsuje nějaká novela a že vlastně by to mohlo být jako nastavené jinak, ne, ne,
nepátrám, prostě neřeším to úplně, protože je to něco, co dokážu ovlivnit evidentně. Takže prostě se snažím využít toho, co ten systém nebo co to, na co ta nastavená pravidla teď aktuálně dovolí. Takže přizvu kurátorku OSPOD, prostě, která teda s tou rodinou nějakým způsobem taky pracuje. Ta rodina pro tu rodinu přece jenom je to jako nepříjemné, protože je to někdo další, kdo prostě jako kdo hrozí, jo, nebo kdo prostě naznačuje, že by mohlo být nějaký problém. Takže v případě nějakého náročného chování nebo náročných vlastně dětí někdy prostě opravdu není jiná možnost, než přizvat. Jedná se... Já mám ještě jednu otázku. Doufám, že vás nevyhodím z konceptu, ale já když jsem byl poprvé u vás na návštěvě vás přemlouvat, abyste do toho natáčení šli, tak jsem si sednul na židli a tam mě něco vadilo pořád, jako co to na té židli jako je. A pak jste mi vysvětlila, co na té židli je. Tak jestli byste nám vysvětlila, proč to tam máte, a jestli to je jenom pro děti, anebo jestli to není pro ty nároční rodiče. Tak. No, nevšimla jsem si, že toho rodiče využívají. Tak uvedu to teda jako trošku z více široka. Naše škola je partnerskou školou v projektu týmu duševního zdraví, mobilních týmů duševního zdraví. Je to něco, co jsem přišlo s Eduzměnou a s obsahovým partnerem ČOSIVem, aktuálně SOFOU. Je to teda společnost pro inkluzivní vzdělávání, která se zabývá právě podporou dětmi s různými potřebami. Ten projekt vlastně na sebe vzala paní kolegyně, ředitelka ze Zruče nad Sázavou. Je to dvouletý projekt, který teď aktuálně končí a řešíme další financování návazné, protože bychom chtěli týmy duševního zdraví zachovat, protože se nám velmi osvědčili. S těmi týmy je spojen přenos filozofie nebo modelu, který se nazývá neurosekvenční model. My jsme vlastně strávili v rámci toho projektu týden v norském Oslu na psychiatrické klinice, bude to znít jako komicky, na psychiatrické klinice Osbitunet, kde nás právě seznámili s mimo jiné s pomůckami, kterými lze pracovat vlastně s eskalovaným chováním nebo s prevencí eskalace chování dětí. Že ty děti mají různé potřeby a vlastně v okamžiku, kdy hrozí, že prostě takzvaně vyeskalují, to znamená, že prostě se přejdou do nějakého afektu, tak lze je naučit prostě s těmi svými emocemi, s těmi svými afekty pracovat nějakou formou. Většinou to jsou nějaké prostě pomůcky, buď to v ruce, že prostě si potřebují něco s něčím prostě třeba cvakat, potřebují žvíkat, potřebují cucat něco, bombo nebo z lahve prostě připomínat si sací reflex. No a nebo jsou to takové gumy na nohách židle, na které lze vložit nohy a vlastně se pohybovat, protože někdo, já jsem zjistila teda, že jsem ten typ, i když jsem si vždycky myslela, že jsem velmi klidný člověk, tak jsem zjistila, že prostě mám v sobě nějaký jako napětí a neklid a že vlastně ta guma, když prostě jí mám jako pod nohama a můžu si jaksi jako hýbat takhle, jak to, nevím, jestli je to vidět, takže mi to jako pomáhá, že prostě se můžu jako tím soustředit, že mě to prostě nějakým způsobem uklidňuje, aniž by teda hrozilo, že bych já eskalovala, ale že to může být něco prostě, co těm dětem taky může pomoct. Já to tady mám prostě v nějakém jako takovém prostě pilotním režimu, do těch tříd se mi to zatím přenést nepodařilo, protože máme nešikové židle, takže to je něco, co do budoucna prostě můžeme tady zavést. Jo, takže je to práce prostě s náročným chováním, vlastně jako rozšíření těch možností, jak těm dětem pomoct, aby zvládli to své náročné chování, aniž by prostě přešli jako do afektu. Takže to je něco, co, s čím vlastně se snažíme tady pracovat taky. Tak jo, já moc děkuju. Já jenom, protože nás tlačí čas a chci věnovat také prostor té druhé části, tak už se těm podpůrným mechanismům úplně nebudeme věnovat, protože vlastně shrnují to, co jsme slyšeli v reportáži, to, co jsme tady naznačili. Ale přeci jenom je ještě jedna otázka, která tady zazněla, ale možná to úplně, aby to nezapadlo, jak vzájemně se můžou podporovat žáci. To znamená, tady kolegyně mluvila o těch středoškolácích, jak můžou třeba v rámci dobrovolnických aktivit být zapojení v té podpoře, tak jestli přímo v té škole máte nějaký systém žákovské vzájemné podpory nastavený. No, to je něco, co jsem právě přinesl projekt Mr. Teacher, zmiňovaný a spolupráce se Cyril Mooney.
která vlastně díky EDU změně, díky finanční podpoře EDU změny a díky naší paní učitelce, na které to všechno stálo a která vlastně to, ty principy sem přinesla, seznámili jsme se, dotkli jsme se vrstevnického vyučování. Nejdřív teda doučování a pak vlastně paní učitelka přenesla dál ve spolupráci se Seromuny na vrstevnické vyučování. Takže vlastně sedmáci učí třeťáky, teď nevím, jestli přesně říkám ty ročníky, ale prostě jako vyšší ročníky učí ty nižší. Vím, že druháci chodící s prvňákům a je tam vlastně jako ta jako vrstevnická podpora toho učení. Má to velký dopad, ty děti, které si připravují aktivity pro ty mladší vrstevníky, jsou to vždycky je to od starším k mladším, tak vlastně to je velmi aktivní jaksi učení. A zase pro ty mladší je jaksi inspirující ty starší spolužáci, prostě protože jsou jenom o 3-4 roky starší, než jsou oni. Takže to je něco, co vlastně jako velmi podporuju. Jsem velmi ráda, že paní učitelka se do toho pustila a že teda strávila tím hodně jako času, energie a že věnovala dětem velkou podporu. Máme zároveň projekt s gymnáziem v jiném módu, to je zase projekt teda gymnázia, který taky vlastně vrstevnické vyučování na nějaká témata, kde si prostě děti pod dohledem vlastně kolegy z gymnázia připraví aktivity, taková centra aktivit, bychom řekli, pro děti a přijdou vlastně do výuky a tady s našimi dětmi, myslím, že to byla dvouhodinovka, kde vlastně jako se učili, my jsme absolvovali téma voda, takže na různé, včetně chemického pokusu třeba, na různé, z různých stran vlastně pracovali ty děti s tématem voda a ty gymnazisti si pro ně vlastně připravili opravdu pomůcky jako na vysoké úrovni, musím říct, jo, pod dohledem toho kolegy. Takže to je vlastně další, to vrstevnické vzdělávání. No a velmi nadšeně jsem přivítala aktivitu našich kolegů, včetně paní asistentky z toho videa, kteří vlastně organizují lyžařský výcvikový kurz a přidali k tomu v minulém roce ještě turistický kurz. Tam jedou děti vlastně od třetího, čtvrtého ročníku do devátého ročníku. A vlastně to, co přivezli a to, jak ty děti vlastně potom spolu komunikovali, jak vlastně je člověk viděl jenom takhle prostě na té chodbě, zase velká podpora prostě těch vztahů mezi napříč těmi ročníky, takže to je něco prostě, co opravdu se snažíme velmi podporovat, má to velmi, velmi jako viditelný efekt, bych řekla. Že jsem to vytáhnul, protože jinak bychom na vrstevnické učení nenarazili a byla by to velká škoda. Ještě než se pustíme do toho majáku, tak jenom abych vysvětlil, co najdete v té prezentaci. Já jsem se pokusil shrnout i nějaká doporučení pro asistenty, protože směřujeme to dnešní vzdělávání na asistenty, tak jenom abychom zdůraznili, jaká je jejich role a nezastupitelná role. Takže určitě to je zapojení asistentů do komunikace s rodinami, aby byla pružnější, rychlejší. Kdo si pustí reportáž, tak zjistí, že ukrajinská asistentka je opravdu univerzální překladač, nahrazuje bakaláře a podobně. Jo, protože ono někdy jako můžou být už základy jazyka, běžný jazyk, ale ten systém je nepochopitelný, neuchopitelný. Velmi se mi líbilo, že paní asistentka zdůraznila to, že opravdu ty rodiče, i kdyby třeba motivovaní byli, tak prostě jsou zaměstnaní, řeší sami sebe, řeší úplně jiné problémy a myslím si, že velmi přivítají to, že mají nějakého prostředníka, který jim zprostředkuje ty informace ze strany školy. A není to jenom o tom, že je přeložený web a že je přeložený školní řád, ale že to jsou prostě opravdu každodenní aktivity a činnosti, kde se pak ty děti nestrácejí ve vzduchoprázdnu díky těm asistentům. Že může být asistent zapojený i do prevence a řešení absencí, tak to už jsme o tom mluvili. Že může být oporou učitele v průběhu vyučování, tak to je zřejmé. A to i v tom smyslu, že může ten cizojazyčný asistent přinášet i ta témata, která by třeba toho učitele nenapadly. To znamená, díky tomu, že zná komunitu, že zná kulturu, může přicházet s těmi nápady, které obohacují to samotné vzdělávání.
Proto taky jsem tam zdůraznil to zaměstnávání asistentů přicházejících tedy z toho jiného prostředí. Rozhodně zapojit asistenty do doučování, takže kromě starších žáků, kteří doučují mladší žáky, tak i samotní asistenti. V té reportáži to zaznívá, že tady zase škola spolupracuje zase s jiným střediskem Racek na tom doučování. To byste chtěla nějak okomentovat ještě? Jako, že máme další formu toho, jak tu donést tu podporu těm žákům. Ano, já myslím, že nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že na naší škole pro těch 220 našich žáků probíhá 30 hodin doučování týdně. Plus minus, neumím teď, nemám to úplně spočítaný. Využíváme velmi podporu z NPO, Národního plánu obnovy v důsledku vlastně pandemie covidu. Takže máme nějaké prostředky, doučují zejména paní asistentky, učitelé výjimečně, učitelé se specializují na tu bezplatnou jazykovou přípravu. Paní učitelka z videa je zrovna jaksi koordinátorem péče o ty děti s odlišným mateřským jazykem, protože se vlastně jako hodně zaměřila a je velmi dobrá na výuku žáků cizinců v českém jazyce, to znamená bezplatná jazyková příprava. No a to, co vlastně my využíváme, to jsou právě ta nízkopravá zařízení, respektive sociálně aktivizační služby, pracovníci z terénu, kteří vlastně jsou ochotní a schopní dojít i sem k nám do školy a prostě vzít si zase, oni to jsou jako jedna, dva, tři děti, které oni vlastně během té hodiny podpoří, ale to je strašně důležitá práce a někdy je potřeba, aby prostě bylo dítě samo, aby bylo podpořeno samo, protože takhle mu to funguje nejlíp a je to prostě něco, co ty děti velmi jaksi může motivovat a velmi to může podpořit v tom dosahování nějakého úspěchu v rámci těch hodin prostě a v rámci těch jeho možností. Takže to doučování, to je velmi vlastně jako záležitost, jako velký balík, který prostě probíhá po vyučování anebo před vyučováním. Já jsem třeba ve středu, když jdu do školy před 7 hodinou, tak mi otevírají dveře, stojí tam několik paní asistentek, které čekají na své žáky a odvádějí si, takže výuka nezačíná ve 7:45 nebo v 7:50, ale začíná už v 7 a prostě je tady já nevím kolik dětí a prostě spoustu jaksi kolegyň asistentek, které si odvádějí děti do tříd a vlastně je připravují na nějaký, nevím, test z matematiky, z češtiny, prostě ještě s nimi, jak se docvičují, nacvičují, připravují je na to, co je ten den čeká. Takže zase tam nějaká podpora vlastně pro všechny. A máme tady dotaz, takže poprosím. Máme tady dva dotazy. První od Evy Volákové. Co s ukrajinskou paní asistentkou pedagoga, která odmítá s dětmi mluvit česky? Já tohle to vlastně řeším na základě vlastně toho, co slyším od kolegů, takže kolegové říkají, my jsme taky zaznamenali, že vlastně jako by nemuseli asistentky mluvit na ně ukrajinsky, vysvětlovat jim, překládat, nechat je být. To znamená, já potom, buď to teda asistentky to akceptují hned vlastně při té poradě, kde dost často bývají s námi, anebo vlastně potom máme jednání, kde teda si říkáme, že vlastně jako kolegové něco vlastně zaznamenávají, něco tím chtějí a že vlastně teda by bylo jako vhodné, jo, snažím se vysvětlit vlastně a jde to teda ode mě jako někdo, kdo vlastně tady balí. Takže nastavovat vlastně ty pravidla. A má to vývoj. U těch asistentek to má taky vývoj, prostě taky vlastně nejdřív jako super, protože prostě ona mohla vysvětlit všechno, přeložit a prostě nemusel se učitel vlastně jako by o to starat. A druhá asistentka mohla zase fungovat, že jo, pro ty jiné děti. No ale postupně ty děti, jak nabývají prostě těch jazykových znalostí, tak přesně nechat je, ať prostě si zkusí vlastně porozumět tomu, zkusit si poradit sami. A paní asistentka prostě získala nějakou novou roli a jenom vlastně dopomáhá nebo prostě dovysvětluje a už tam není prostě jako ten překladač. Takže řekla bych, že by to mělo řešit vedení asi. Mm-hmm. Děkuju. Já jestli můžu do toho vstoupit. Já teda vlastně do toho vstupu s velkou pokorou, protože školu žádnou nevedu a vlastně to nemusím rozhodovat. Ale já teda osobně si myslím, že vlastně ten problém jako nespočívá v tom, jestli paní asistentka jako s dětmi mluví česky nebo ne, ale ona to už i paní ředitelka říkala vlastně o té jako celkové potřeby. A já si umím představit docela hodně situací, kdy ta komunikace mezi paní asistentkou a tím dítětem nebo těmi dětmi je natolik důležitá nebo hraje tak důležitou roli vůbec v procesu nejenom začlenění toho dítěte, ale vůbec nějakého jeho fungování.
a jako well-beingu, takže si myslím, že může existovat v té třídě mnoho situací, kde je naprosto v pořádku, že ukrajinská paní asistentka o přestávce s dětmi mluví ukrajinsky. Já osobně, když si představím, že by ta situace vypadala podobně a věnovala bych se dětem, českým dětem v prostředí, kde dost často třeba ani nechtějí být a ocitli se tam náhle, tak si moc neumím představit, že bych v době, kdy se jim snažím dát nějakou podporu a vlastně vůbec je ukotvit v tom prostředí, takže bych s nimi mluvila jinak než naším společným rodným jazykem. Takže to je jenom taková k tomu jako douška, která samozřejmě nepřichází od někoho, kdo v té škole běžně je a v té třídě a kdo tu školu vede. Ale připadá mi, že jako z pohledu jako fungování toho dítěte a jeho podpory je důležité to zmínit. Rozhodně, jestli můžu ještě do toho vstoupit, paní asistentky se vlastně staly přesně pro ty ukrajinské děti někým, za kým ty děti můžou dojít a řekla bych, že se to dost často děje, s kým je možné řešit nějaké prostě jejich trable, případně je přenést prostě někam, kde se to nechá řešit. Jo, takže prostě ano, oni s nimi komunikují ukrajinsky, tady šlo o ty hodiny, nevím, jestli jsem teda pochopila správně ten dotaz vlastně, nevybavuji si, jak zněl, ale v těch hodinách prostě pokud ty učitelé vlastně chtějí ty děti podpořit, vlastně začít vlastně jakoby nutit v podstatě používat tu češtinu, tak pak si myslím, že to je prostě jakoby legální nějaký nárok, ale samozřejmě pro tu komunikaci jaksi jakýchkoliv jiných strastí, slastí, vy jste říkal, že paní asistentka vlastně co všechno dělá, tak u nás třeba paní asistentka zajišťuje potřeby na výtvarnou výchovu, prostě sbírá, nevím co říkali, krabičky, že zajišťovala prostě píše rodinám, matkám na Messenger, že prostě máte mít na zítra tohle, prostě máte to, já to když tak zajistím. Takže opravdu jako všestranně zajišťuje leckjaké potřeby, nejrůznější. Takže jenom v rychlosti prolítnu, že ta doporučení pro asistenty o metodické podpoře paní ředitelka mluvila, takže to můžeme přeskočit o ukotvení v čase prostoru a nízkoprahové personální podpoře jsme mluvili taky. A to, že nám k tomu mohou napomoci třídnické hodiny nebo vůbec i ten prostor pro nějaké projekty a podobně, o tom je řeč na tom dalším slajdu. Všechno to přeskakuju a je to jenom proto, že bychom rádi se pustili do druhé sady ukázek, kde se přeneseme v Kutné Hoře o pár ulic dál do nízkoprahového zařízení Maják, kde jsme mohli vidět, jak se pracuje s těmi dětmi a viděli jsme teda to prostředí, vedli jsme tam nějaké rozhovory a kde to zařízení spolupracuje právě i tady s organizací hodnotového vzdělávání, aby ten program měl tedy nějaký smysl a těm dětem pomohlo v tom sociálním začleňování. Udělal bych takovou zasedací změnu, jestli byste mohli sedět na přeskáčku místní a z Ukrajiny, abychom byli jako jeden u těch aktivit. Řeknu slovo a ty řekneš první slovo, co tě napadne u toho. Takže třeba řeknu židle. Stůl. List. List, dobře. Auto. Jak? Auto. Auto. Tak, to byla jenom kratičká ukázka, kdy v tom nízkoprahovém zařízení děti dělají aktivity, které chtějí, a pak najednou přijde organizovaná aktivita. Mohla byste ji nějakým způsobem okomentovat a můžete to pak i rozšířit o ten rámec toho, jak ta spolupráce vypadá a co je vaším cílem? No, vlastně ta nízkoprahová zařízení skutečně vlastně většinou mají ambici být prostorem, kam děti můžou přijít, trávit svůj volný čas v bezpečném prostředí. A takže děti, které tam běžně docházejí, tak jsou zvyklé na to, že si prostě můžou zahrát kulečník, můžou jít na počítač. A my jsme se rozhodli vlastně tyto aktivity umístit právě do nízkoprahových zařízení, protože tam jsou sociální pracovníci, které jsme vnímali jako dobré partnery pro učitele, aby vlastně právě, jak jsme už o tom mluvili, ta péče o ty děti probíhala vlastně celý ten den nějakým způsobem.
A to znamená, že vlastně ten režim těch volnočasových aktivit, které jsme tam spolu s naproti dětem z Ukrajiny přinesli, tak je odlišný od toho běžného chodu. Není to tak, že by tam třeba vůbec nebyl řízený program, zejména pro menší děti, právě třeba pro předškolní děti, tak konkrétně teda Maják vlastně nabízí nějaké programy, které mají pevnější strukturu, ale třeba ty nejdřív, které tady zrovna vidíme na té ukázce, tak si myslím, že jsou spíš zvyklí tak trošku si dělat, co chtějí. Takže, takže to byla určitá změna, určitý posun, ale zároveň vlastně v rámci toho programu jsme ve spolupráci právě s Kamennou stezkou se vlastně snažili přivést na půdu toho nízkoprahového klubu a představit ho i dětem, které by tam sami asi jen tak nepřišli a nenašli ho. Což si myslím, že se vlastně díky právě pracovníkům Majáku jako neuvěřitelně povedlo. Ne vždycky se to tak povede, ne vždycky se podaří udržet kontinuitu a myslím, že to, co se právě v Majáku děje a to, co se teda podařilo vlastně zachytit i vám, tak je opravdu to, co se třeba na chodbě školy o přestávce daří, netrvá to daleko déle. Tak to se vlastně najednou povedlo udělat právě díky těm programům. Tady zrovna v té ukázce je vlastně lektor Honza Debitancl a my jsme, když jsme ty programy začali chystat, tak jsme vlastně oslovili externí lektory, kteří mohou nabídnout nějaký zajímavý volnočasový program. Zrovna třeba s Honzou jsme měli dlouhodobou zkušenost, v Majáku už byl i dříve, ale vlastně seznámili jsme se i s mnoha dalšími lektory, v tuhle chvíli máme asi 40 a vlastně ta jednotlivá místa si mohou vybírat, kdo tam přijde ten program udělat. Co je ale důležité, a to vlastně zrovna tady na tom videu úplně není vidět, tak ten lektor vlastně nese břemeno toho programu, to znamená, on ho připraví, on s těmi dětmi komunikuje, on vlastně to vede, ale zároveň tam vlastně jsou přítomní sociální pracovníci z toho daného klubu a zároveň učitelé, případně asistenti, tady jsou to právě zrovna paní psycholožka a paní asistentka z Kamenné stezky, které se tam vlastně střídají a ti tam jsou, ale vlastně jsou zbaveni toho, že by museli ten program vymýšlet. Takže oni tam jsou opravdu k tomu, aby jednak v tu chvíli třeba mohli monitorovat, co se tam děje, nějakým způsobem si mohli vyčlenit i čas právě třeba pro některé konkrétní dítě. A zároveň vlastně díky nim se ta informace toho, jak ty děti fungují, jak reagují, jakou třeba mohou mít potřebu během toho programu, tak se vlastně daří šířit jak do té oblasti té sociální služby, která vlastně s tím už může třeba dál naložit, dál těm dětem nebo těm rodinám nabídnout nějakou podporu, která je potřeba a která vlastně nějakým způsobem vyplyne nebo kterou i ty děti sami potom sdělí, když už mají větší důvěru. A zároveň zase prostřednictvím těch asistentů se vlastně ta informace o tom, jak ty děti fungují, jak třeba co jim dělá radost, v čem třeba mohou být dobré v nějaké oblasti, tak se to vlastně zase může vrátit zpátky do té školy. Takže tohle je vlastně ambice toho programu naproti dětem z Ukrajiny, aby se vlastně třeba urychlili některé procesy, jak diagnostické ze strany obou těch profesí, tak i vlastně takové ty běžné lidské mezi těmi dětmi. Mm-hmm. Já pustíme druhou ukázku a tam se nám mihnou právě ukrajinská psycholožka i ukrajinská asistentka. My je tady neznáme, ale kdo si pustí reportáž, tak s nimi bude mít i ten rozhovor. To znamená, opravdu tam dochází k tomu, že se rolne to prostředí těmi osobami. Máme tady dva nízkoprahové kluby. Jeden klub, který se jmenuje Majáček, je pro děti od 6 do 13 let a klub Kotva je vlastně pro děti a dospívající od 13 do 26 let. Jsou to nízkoprahové kluby, protože z toho názvu vyplývá, že vlastně není tady žádná překážka pro ty děti, kterou by museli překonávat. Jsou pro ně dveře otevřené a kluby jsou vlastně pro ně přizpůsobené a přizpůsobujeme i pro ně program. Mm-hmm. Tak to byla jenom krátká charakteristika, takže klidně můžeme pustit třetí ukázku. A teďka v tuhletu chvíli jsme se zaměřili na problematiku ukrajinských dětí a ve spolupráci se školou hodnotového vzdělávání máme projekt přímo pro děti z Ukrajiny, aby měli jednodušší začlenění do naší společnosti. To znamená, aby si tady našli nějaký kamarády a aby ten život, který je pro ně velkou změnou, byl mnohem jednodušší. Mm-hmm.
A teď bych chtěl to trošku rozvést. To znamená, ona není dlouhá, ta spolupráce, ale jestli za tu dobu, kdy to realizujete, ten projekt, jestli byste byli schopné mi říci, co konkrétního se podařilo při tom začleňování těch dětí. Jestli máte nějaké hmatatelné a konkrétní výsledky. Já osobně vlastně, když vidím to video, protože já doma jako nechodím, já tam prostě jako nepřijdu, ani na tom programu jsem se vlastně nebyla ještě podívat, ale mě dělá jako velkou radost a vlastně já to vidím na tom videu, jako, jo, jak ty děti prostě tam fungují, to jsou prostě naše děti, prostě z našich tříd, fungují tam vzájemně s českými dětmi v rámci právě toho volnočasu, tak na mě to působí jako strašně jako až dojemně, bych řekla, protože to je prostě něco, co vlastně jako já chci a v té škole to úplně jako neumíme zajistit, protože oni se hodně, ukrajinští se hodně jako druží spolu, hodně si vlastně jakoby vyměňují, že jo, ty svoje zkušenosti, dojmy, pocity, nevím, co si všechno vlastně říkají, ale tady vlastně vidím, že oni jsou vlastně ve svém živlu, když to tak řeknu, což si myslím, že prostě se neděje jinde právě než mimo tu školu a díky takovým aktivitám, díky takovému projektu to se nám může. Děkuju moc. No já myslím, že to patří k jedním z největších obav učitele, nebo aspoň mých, že vlastně člověk není schopen ukázat hmatatelné výsledky své práce. A že často to vlastně můžou být jenom jako nějaký jako drobný úsměv nebo nějaký jako nějaká změna v projevu, to, že najednou dítě, které vlastně mnoho toho neřekne, takže se najednou rozpovídá. Nebo že dítě, které nemá moc chuť se s kýmkoliv bavit nebo se bavit s někým, kdo nepatří třeba do okruhu jeho nejbližších kamarádů, tak najednou se s někým vlastně nad nějakým tématem začne vykládat. Takže to jsou takové jako drobné věci, které se dějí, které myslím, že leckde jsou vidět. Já mám ale velkou radost, už jsme o tom i s paní ředitelkou mluvili, když vlastně ona to takhle reflektuje, protože ona ty děti zase vídá na té každodenní bázi, ona je zná. Takže tohle jsou vlastně takové drobné jako posuny, které ale vlastně my považujeme za velké. A samozřejmě pak se často stává, že máme program třeba někde na jiném místě, čekáme, že děti přijdou a oni nedorazí. Jo, to se prostě stává taky. Nebo že připravíme program pro ukrajinské děti, dáme si na tom záležet, spoustu těch dospělých tam je nastoupených a v pozoru a zjistíme, že vlastně najednou ta potřeba tam není, protože děti mají ještě třeba odpoledne ukrajinskou online školu a už prostě mají všeho dost a chtějí být prostě doma na mobilu. To se prostě jako stává, takže já bych zase jako nechtěla, aby to vypadalo, že vlastně úplně všechno se vždycky daří. Prostě jako vystihnout tu potřebu a vyjít jí naproti, tak aby to zafungovalo, prostě se ne vždycky podaří. A v určitých skupinách s určitými dětmi je to prostě obtížnější, ale myslím si, že to za to stojí. Mm-hmm. Paní ředitelka? Ano, se hlásí. Já bych chtěla k tomu dodat, že tady to, co už jako jste říkali několikrát, tady je důležitá osoba, nebo jsou důležité osoby těch ukrajinských asistentek, respektive ukrajinské asistentky a psycholožky. Oni jsou ti, co to realizují, kdo tam ty děti jako dotáhnou. Prostě kdyby paní asistentka ty děti neoslovila a vlastně nepřipomínala jim to a vlastně tam nedovedla, tak ty děti by tam taky nedošly. To znamená, ta energie a ten přístup těch lidí je jako nesmírně cenný a je to, jako tvoří to, já nevím kolik procent, ale hodně z toho, co se vlastně jako může dít, co se děje, co se daří. Takže to osobní nasazení, ten osobní prostě vztah k těm dětem nebo k tomu prostě k té chuti, ta chuť podpořit ty děti, pomoct jim prostě v té situaci, v jaké se nacházejí. To si myslím, že jako to je to cenné, to je to, čeho si cením, toho té energie vlastně těch dvou ukrajinských osůbek. Já moc děkuji, abych ještě k tomu vlastně i doplnila to, jako děkuji, že jste to řekla, já jsem to vlastně možná nedostatečně zmínila. I třeba to angažmá těch externích lektorů, kteří můžou mít skvělý program, tak vlastně opravdu to zdaleka nestačí na to, aby ty děti přišly. A jak teda vlastně ti, kdo jako přivádí ty děti z ukrajinské komunity nebo i ze školy, i vlastně více dětí, tak zároveň i ti sociální pracovníci, kteří zase třeba připraví ty děti, které jsou jako zvyklé na nějaký režim, na nějaké pohodlí, které tam mají, že jdou třeba do posilky, tak jsou vlastně najednou ochotné vlastně s dětmi, které neznají, s kterými se vlastně moc nekamarádili, ani vlastně oni nestojí, nevidí důvod, proč by se s nimi měli zkamarádit, tak jsou ochotné vlastně jako to zkusit
a do té společné práce jít, tak to je opravdu prostě největší zásluha. Jako já bych řekla, že to je vlastně skoro 100% těch lidí, kteří s těmi dětmi jsou. Mm-hmm. Tak já myslím, že procentuálně bychom to mohli rozdělit jinak, ale já si myslím, že tohle je jako to, co tady zaznít mělo, protože já si přesně dovedu představit, jak nějaké zařízení vytvoří excelentní program a jak bude zmarněn a jak ty lidi budou frustrovaní a řeknou, když oni o to nestojí a nikdo o to nestojí. Jenom proto, že prostě nedojde k tomu personálnímu propojení mezi těmi institucemi. Takže to jsem rád, že tady opravdu jsme podtrhli a zopakovali několikrát. Já to zopakuju klidně třeba ještě tisíckrát. Jo? Takže moc děkuju. Pustíme si ještě poslední ukázku z Majáku. Jaká pravidla tady musí dítě dodržovat? Tak máme nastavený jasný pravidla, takový mantinely, a což si myslím, že dětem v tomhletom věku to dost pomáhá, protože děti na ulici se s pravidly většinou nesetkají. Tady vědí, že jsou pravidla, která je sice nějakým způsobem, dalo by se říct, omezují, ale naopak na druhou stranu jim dávají tu jistotu a to bezpečí, který tady je. Takže se sem nesmí nosit drogy, nesmí se tady používat alkohol, nesmí se sem nosit žádné zbraně a tak dále, což jim dává tu jistotu, že tady prostě jim nebude ublíženo, že tady mají to bezpečné zázemí, kde se můžou realizovat. Co považujete za nejefektivnější při podpoře dětí, které k vám chodí? Nejefektivnější je naslouchat. Každý to dítě je specifický, má svůj problém a s každým tím dítětem vlastně my spolupracujeme individuálně. A tím, že mu nasloucháme, tak dokážeme řešit jeho konkrétní problémy. A to, že mu nasloucháme, dokážeme ho nějakým způsobem i nasměrovat tak, aby pro něj to začlenění tady bylo úplně nejoptimálnější, nejjednodušší. Tak, já využiju toho posledního slova pana Seidla z Majáku. Myslím si, že jsme si tady představili ten projekt Naproti dětem Ukrajině, ale dal bych ještě prostor pro vás, abyste představila větší jakoby šíři toho, co nabízíte v rámci své organizace. Tak děkuju moc. Jak už jsem říkala, tak my jsme vlastně původně jako vzdělávací organizace. Ze začátku jsme se hodně tady věnovali skupinové práci, tak to je vlastně v té naší metodologii jeden ze základních pilířů, jak vlastně tu skupinovou práci využít právě k tomu, aby se děti mohly podpořit vzájemně, což vyžaduje velký vklad učitele, ale zároveň pak se to stonásobně vyplatí. Zároveň vlastně hodně pracujeme i s nějakou dynamikou a organizací té hodiny. Paní ředitelka tady zmiňovala vlastně třífázový model EUR, tak ten model, který používáme my, tak vlastně vychází z velmi podobných principů, je sedmifázový, má nějaké jako další aspekty, ale vlastně zase jeho cílem je, aby vlastně podpora těch vztahů v té třídě a podpora nějaké individualizace a právě toho naslouchání, o kterém mluvil taky Petr Seidl, tak aby se nám v té třídě opravdu povedlo realizovat, protože my o tom mluvíme, vlastně všichni to chceme, ale potom, když ta výuka probíhá, tak vlastně člověk občas hledá ty cesty, jak to co nejlépe udělat. Takže tomu my se snažíme věnovat. A právě v rámci vlastně podpory učitelů, tak jsme postupně se dostali i k tomu, že je skvělé, když můžeme tu působnost toho nebo i tu komunikaci mezi těmi jednotlivými profesemi vlastně rozšířit. A takhle jsme se dostali i k sociálním pracovníkům. Další věc, o kterou se hodně opíráme, tak jsou právě ty základní věci, které se týkají vztahů nebo hodnot, které nám pomáhají orientovat se v životě a které si přinášíme, nebo děti si přinášejí ze své rodiny, nebo ale my učitelé vlastně taky, tak si přinášíme různé. Tak jakým způsobem vlastně my to můžeme skloubit, jakým způsobem my se můžeme vzájemně vlastně obohatit a jakým způsobem můžeme vzájemně, a o tom vlastně mluvila paní ředitelka, taky komunikovat. Protože poznat se navzájem a udělat to nějakým vědomým způsobem nám velmi pomůže v tom, abychom spolu mohli lépe hovořit. A to platí jak na té úrovni profesní, to znamená mezi těmi učiteli, sociálními pracovníky a dalšími, tak i vlastně na té úrovni zase učitel, žák a na té úrovni žáci mezi sebou. A tahle ta témata
vlastně máme zpracována v takové desetidílné sérii učebnic. Říkal jste, že jim mám ukázat, jo, tak to udělám. Je to barevná série, tady mám zrovna pětku, což je pro pátou třídu. A vlastně každá ta učebnice se ještě víc věnuje nějakému tématu a ty učebnice mají být určitou oporou pro učitele, jakým způsobem vlastně ta témata s dětmi otvírat a tím vlastně budovat to klima. Ale jak říkala paní ředitelka, vlastně stejně vždycky nejdůležitější je, s čím tam já jako člověk do té třídy vcházím. A to se snažíme vlastně nějak podpořit budováním právě komunity učitelů, kde můžeme společně sdílet, můžeme vlastně si ty zkušenosti rozšiřovat o to, co kdo z nás zažil a jak to kdo z nás vnímá. Mm-hmm. A jestli byste, protože vím, že tady některé věci byly zmíněné, ale možná třeba ještě ne úplně všechny, tak s čím pracujete, nebo co ještě tady nezaznělo, co by se dalo vypíchnout, kromě toho vrstevnictví, doučování a těch programů, tak je něco ještě, na co jsme zapomněli? Já bych možná vypíchla, a ono to taky docela souvisí, jak s tím projektem naproti jako takovým, o kterém jsem už mluvila, to znamená spolupráce škol a nízkoprahových zařízení, která se nám vlastně i jako kvůli covidu, prostě protože jsme měli pocit, že děti byly málo ve škole, tak se nám přetvořila do letních škol. Tak my jsme vlastně začali tak, že jsme pořádali ty kurzy, na kterých se společně sešli jak učitelé, tak sociální pracovníci. A už to pro nás byl velký aha efekt, kolik jsme si toho vlastně mohli na těch kurzech sdělit, jak jsme mohli i během dvou dnů vzájemně ty profese a ty pohledy poznat. Ale stejně pořád je to jenom kurz, bylo to vlastně do nějaké míry málo. A já považuji za jako obrovský výdobytek, nejenom ty letní školy, ale právě teďka i ty pravidelné volnočasové programy, které probíhají každý týden. Nejenom proto, že vlastně poskytují těm dětem ten volný čas, zprostředkovávají nějakou snažší možnost spřátelit se a adaptovat se. Ale já jako vnímám velmi silně i vlastně vzdělávací potenciál pro ty zúčastněné dospělé. Protože jedna věc je kurz a když se povídáme o tom, jak kdo tu práci vnímá, ale jestliže vlastně je nějaká možnost společně skutečně tu práci dělat, to znamená připravit letní školu a strávit týden spolu s dětmi a pak to reflektovat z pohledu těch různých profesí, nebo připravovat vlastně ty programy pravidelně, být tam spolu s těmi dětmi a pak si o tom povídat. Tak to si myslím, že vlastně každého jako toho jednotlivce v té profesi může velmi posunout, vlastně rozšířit mu obzor a usnadnit i do budoucna další jako spolupráci a vzájemnou podporu těch profesí. Takže tohle považuji za vlastně takový, jako, takovou fajn věc, která se nám povedla. Já moc děkuju. Ještě, že jsme tady u Jindřišské věže, která mě tady prostě zabimbala a upozornila mě, že jsme vyčerpali čas, ale já si myslím, že nám prominou účastníci, že jsme mírně přetáhli. Já jenom zdůrazním, že jako v teoretické rovině je to, o čem jsme tady povídali ve zbytku prezentace. A na konci té prezentace také najdete ty zdroje, o kterých tady byla řeč, jak tu novou školu OPS, tak i ty další. To znamená, člověk se může načerpat ty informace i z těch odborných zdrojů. Já moc děkuju paní ředitelce do Kutné Hory, hodně zdravím, pozdravujte všechny kolegyně a kolegy, ať se vám daří vaše práce. Děkuju také kolegyni, která tady se mnou webinář vedla. Všem přeju hezký večer a tímto ukončuji webinář.